lidé se občas, no, na volce, ale... Takže, dámy a pánové, já si tady s dovolením dovolím začít tuhle tu besedu, která je hned ze začátku provázena jistými drobnými tablami, které jsou zamčený sál a zapomenutá kamera, ale všechno jsme napravili. A už nám tady v tomto momentě chybí jenom... Dobrý den, zdravím vás. Dobrý den. Já vás zdravím taky. Paní Školníková. Tady má takový zmín. Která kvačí také už a brzo tady bude. A já k začátku dnešní besedy si dovolím říct jenom několik málo. Dnešní besedu tedy moderuju. Já mé jméno je Jiří Dlouhý, jsem předseda Společnosti pro trvalý udržitelný život, zástupce ředitela Centra pro otázky životního prostředí a ještě pak některé další funkce, třeba člen boardu European Environmental Bureau. A to teď není podstatné. Já prosím všechny účastníky online, aby si nezapínali kamery, aby používali, ani nepoužívali mikrofon, protože stejně tady nikdo nebude poslouchat. Jediná možnost, jak mají, jak účastníci online, tak účastníci v sále dávat otázky po několika těch kolech, které uděláme, je pomocí aplikace Slido. A druhá možnost teda je ještě tady vzít papír, který tady někde má Tereza nebo Jana tady a ty otázky dá písemně. Já, protože máme málo času, tak tady je papír, jsou tady tušky, takže kdo bude se chtít dotazovat, může případně písemně. Důvodem je nejenom to, že máme tady mnoho významných kandidátů a chceme zkrátit jaksi ty prezentace ostatních na kratší čas. Mně má žena řekla ještě, hele, řekni na začátku, co je to Evropský parlament, když se bavíme o volbách do Evropského parlamentu. Tak já tady některým asi bude stávat vlasy hrůzou na hlavě, ale udělám hrozně takové zjednodušené přirovnání. Máme tři velké orgány v Evropské unii, to je Evropská rada, Evropská komise a Evropský parlament. Jestliže Evropská rada se dá na úrovni České republiky přirovnat k tomu, že je to ekvivalent nějakého sněmu hejtmanů, vlastně zástupců krajů, pak Evropská komise vlastně jsou ministerstva jednotlivá a Evropský parlament je to, co máme u nás parlament. Samozřejmě jsou tam různé legislativní rozdíly, ale vtipné je v tom, na tomto, že vlastně, aby byla přijata jakákoliv evropská legislativa, tak je nutno ne dohoda vlády a parlamentu jako u nás, ale nutná dohoda všech tří orgánů, což činí ten proces o hodně komplikovanější. Ale na druhou stranu právě v oblasti životního prostředí my vlastně 80% naší legislativy, toho, co se týká ochrany životního prostředí, tak pochází vlastně z Bruselu. Tady právě v oblasti toho životního prostředí to je velmi, velmi výrazné, co vlastně ovlivňuje Brusel. A protože dnešní volby jsou velmi, vlastně, velmi podstatná diskuze, která tady je kolem zelené dohody pro Evropu, tak si dovolím jenom maličko říct, že Zelená dohoda pro Evropu je vlastně koncepční rámec a v rámci tohoto koncepčního rámce je přijímáno mnoho a mnoho kousků legislativy, kusů legislativy zákonů na řízení. V podstatě je sedm těch podstatných oblastí. První je to čistá energie, udržitelná doprava, renovace budov, dekarbonizace průmyslu a posílení cirkulární ekonomiky, udržitelné zemědělství, obnova ekosystému a také nulové znečištění. To je asi to, co vlastně ta zelená dohoda dohromady, možná by to řekl, ale je to nějaká vlastně stovka zákonů. Tak,
Tady ještě jednou mám ten odkaz, který vlastně můžete dávat ty otázky. Ještě na tom odkazu můžete případně otázce, která se vám líbí, tak ještě dávat další lajky. A tím pádem, jak si tuto otázku podpořit. A ještě bych chtěl říct to, že v dnešní besedě bychom se, která je přenášena online, a ještě se teda ujistím, že všichni souhlasí s tím, že bude nahrána a že bude zveřejněna na stránkách STUS.cz, případně někde jinde, tak v této dotazy, v této besedě bychom teďka vlastně dali slovo jednotlivým kandidátům. Já bych si dovolil požádat vás o 5 minut a ne více. A teďka ještě tedy nám tady vznikl takový trošku organizační drobný zádrhel, který zdaleka už jen tak nevadí, protože jistým nedorozuměním tak voláme, teda vítáme poslední poslední naši panelistu. Je to akorát, zatím jsem tady říkal jenom takové nedůležité věci. Takže teďka bych dával každému 5 minut, aby představil. A teďka je trošku na ně, jestli představí svoji stranu a s čím jde ta strana, a jestli z toho on, s čím jde on, je trošku něco jiného, ale předpokládám, že všichni spíš budete představovat opravdu to, proč volit, protože volí se strany, když můžeme kroužkovat, tak proč bychom tady lidi, kteří ať nás poslouchají, nebo jsou tady v sále, měli volit tu vaši volební stranu do Evropského parlamentu. A já jsem to měl přichystané tak, že jsem dal nějaké takové krátké uvedení všech, které teďka tady si mě zatím zmizelo, ale to úplně nevadí. Tak já začnu, teda zajímavé je, že všechny strany, které jsou až druhý půlce abecedy. Kromě stran, které jsou tady, jsme zvali několikrát ještě ANO. A ty se nám nikdy ne, že neřekli ANO, ale neřekli vůbec nic. Ani ne. Bylo to tak už besedně k minulým volbám. Potom ještě teda neřekli ANO, ani ne, neřekli motoristé a čísa a motoristé. Teoreticky mají taky jistý potenciál se dostat do voleb. A já, protože když najdu své papíry, tak se rozhodnu teďka vyvolávat lidi proti abecedě. To znamená, že první zavolám Petra Doubravského, o kterém nebudu tajit, že se známe už dost let. Kandidáta za stranu zelených, jednoho z největších iniciátorů studentských stávek za klima, vedl Mladé zelené, v současné době studuje ekonomii a sociální politiku. Environmentální studia na Masarykově univerzitě. Takže Petře, máš slovo. Já vám moc děkuju společnosti pro trvalé udržitelný život za organizaci této debaty, protože myslím, že i přesto, že se často ve veřejné debatě skloňuje Green Deal před volbama, tak se nikdy nebavíme do detailů o tom tématu ochrany přírody, ochrany klimatu, transformace a modernizace naší ekonomiky. A je velmi důležité, že tomu můžeme tady spolu s dalšíma kandidátama dneska věnovat čas. Děkuji Jiří za úvod. Ty jsi zmínil stávky za klima. Naše generace před 5 lety a naše generace a ekologické hnutí umožnili to, že politika, jako je Green Deal, vůbec vznikla. Umožnila to, že si nastavujeme ambiciozní klimatické cíle a že jdeme za tím, co potřebujeme udělat. Že jdeme za tím, že tři nás varují vědci, že jdeme za tím, abychom snížili emise skleníkových plynů. O 5 let později, protože ty stávky za klima probíhaly v roce 2019, vidíme, že Green Deal je a zelená dohoda pro Evropu je ze všech stran ostřelovaný. Máme tady populisty a extremisty, kteří volají po jeho zrušení, ale na druhé straně taky máme strany, které tady na tu lacinou populistickou písničku nabíhají
a volají po jeho opravě, po ulevování od těch cílů, které jsme si stanovili. Často se používá takový nepříjemný a nepěkný slovo real deal. Tady u toho bych se chtěl zastavit, protože z pohledu a je dostala jako předpokládám, že nám tady v místnosti je dostala jasný. Jediný real deal, jediná reálná dohoda pro naši budoucnost, pro naši ekonomiku a pro naši společnost je dohoda, která zajistí to, že snížíme emise skleníkových plynů a zastavíme klimatickou krizi. To, že dosáhneme obnovy přírody v Evropské unii, ale i všude ve světě. To, že snížíme znečištění ovzduší, v důsledku kterého umírají tisíce lidí z Evropské unie každý rok. My a zároveň je potřeba vnímat to, co se děje. Je potřeba vnímat, že velká část lidí v naší společnosti má z těch změn, které mají přijít obavy. Já si myslím, že to je zcela pochopitelné, protože když se podíváme na klimatickou krizi a zároveň na tu krizi životních nákladů, na tu ekonomickou krizi, kterou si procházíme v Evropě, tak obyčejní lidi tratí třikrát. V první řadě přicházíme o mzdy, kdy klesají reální mzdy, ale zároveň rostou životní náklady, jako jsou ceny potravin, jako je bydlení. Za druhé tratíme a ty nejzranitelnější skupiny nejvíc, když na nás dopadá klimatická krize. A to, jak je v tuhle chvíli nastavovaná klimatická politika, nás vede k tomu, že předtím, že tratíme po třetí, kdy po nás ta současná generace politiků a političek chce, abychom to byli my, kdo zaplatí za tu transformaci. A vedle toho máme fosilní průmysl, vedle toho máme znečišťovatele, kteří v posledních dekádách vydělali na znečišťování a ničení naší budoucnosti miliardy, který místo toho, aby dávali do modernizace, tak sajou z veřejných rozpočtů naše peníze pro to, aby mohli dál dělat business, které je často velmi pochybné. My jsme přesvědčeni o tom, že není na čase a není vůbec žádný prostor pro to ustupovat od klimatických ambicí v rámci Evropské unie. Zkrátka proto, že by to byla sebevražda pro celou naši společnost a byla by to taky ekonomická sebevražda. To, co nás může z té současné krize vyvést, jsou dvě věci. Za prvý je to robustní proinvestiční politika, která pomůže nastartovat modernizaci naší ekonomiky. My v této oblasti navrhujeme, aby vznikl speciální fond, který bude dosahovat minimální výše 1% evropského HDP a který bude sloužit k modernizaci naší ekonomiky, k těm změnám, které potřebujeme v průmyslu, těm změnám, které potřebujeme v dopravě, a tak dále, a tak dále. A za druhý navrhujeme, aby se z zelené dohody stala taky dohoda sociální, tak aby ta politika začínala u potřeb obyčejných lidí. Je to po 5 letech zase naše generace a vidíme, že nejsem jediný z těch stávkujících studentů a studentek z Evropy, kdo jde do politiky, kdo musí tady to šílený populistický a extremistický volání zas jednou zastavovat. Já si myslím, že se k tomu dostaneme a vidím, že mi vypršel čas. Jenom chci říct, že potřebujeme, že tyhle témata nejsou nějakou nadstavbou, ale je to prostě základ naší prosperity a potřebujeme novou generaci politiků a političek, kteří chápou, že to je ten základ do naší budoucnosti. Děkuji. Tak děkuji Petru Dobravskému a proti té abecedě další strana je STAN, kterou reprezentuje Adam Holub, věnuje se otázkám evropské politiky. Studoval v Anglii, Skotsku a Polsku a má pracovní zkušenosti ze všech tří hlavních institucí parlamentu, komise i rady. V současnosti žije v Bruselu a pracuje pro největší českou environmentální nadaci partnerství, pro níž je spojkou s institucemi EU, a pro Evropskou organizaci vlastníků půdy, pro kterou se zabývá tématem ochrany přírody na soukromých pozemcích v rámci výzkumného programu Horizon Europe a analyzuje evropskou environmentální legislativu. Petře, je to vaše slovo. Děkuji. Adam. Já jsem se rozhodl nakombinovat ty dva přístupy, o kterých jste mluvil, to znamená, řeknu, která jsou moje hlavní témata a pak i doplním ještě ty věci, která jsou vlastně pro celou tu kandidátku, na které působím jakožto člen tedy liberálně ekologické strany, ale dohodli jsme se STANem, že nám dají
těch volbách na svoji kandidáce prostor. Tak já se, jak už teda vyplývá z toho, co bylo o mě řečeno, zejména věnuji otázce ochrany životního prostředí a tomu, čemu se tedy říká zelená dohoda. Já radši nepoužívám tady ten termín a mluvím o politice, evropské politice ochrany životního prostředí a přechodu k klimaticky neutrálnímu hospodářství. Myslím si, že co se týče velmi obecné rovině, protože vím, že se o tom budeme bavit konkrétně za chvíli. Co se týče ochrany životního prostředí, minulý parlament má za sebou spoustu dobré práce. Mnoho legislativy bylo přijato a teďka bude potřeba zejména tedy té klimatické, v tom tématu ochrany klimatu. Bylo přijato i nyní zapotřebí se soustředit na implementaci a i zde podle mě Evropský parlament bude hrát důležitou kontrolní úlohu, zejména i co se týče implementace, která jde z takzvané delegované akty Evropské komise. Spousta té legislativy dává rámce jasné, ale ještě potřeba dodělat některé detaily. A zároveň z toho programu ochrany životního prostředí bych se rád soustředil na ty nedodělané resty, které byly v plánu dodělat už v tomto období, jako například obnova přírody. Vůbec nevím, jestli se náhodou nevrátí v druhém čtení do příštího parlamentu. Dokonce bych se tomu nedělal, vzhledem k tomu, co bude zastát vládu vést další radu Evropské unie. Ale budeme o tom hovořit bez pochyby ve větším detailu v zápěti. Druhé moje takové hlavní téma je spolupráce, integrace, navazování vztahů a spolupráce v obraně mezi Evropskou unií a jejím východním sousedstvím, zejména tedy nyní, co se týče spolupráci, obranné spolupráce s Ukrajinou během války, kterou proti ní agresivně rozpoutalo Rusko, ale i co se týče pomoci Moldavsku a Ukrajině přibližovat se k evropským pravidlům v rámci jejich cesty k členství v Evropské unii. Toto se týká právě i ochrany životního prostředí, protože v některých otázkách, jako například politika odpadů, je Ukrajina na takové úrovni, že bude mít opravdu co dělat, aby dohnali vůbec ta pravda, která patří teď a vůbec ta, která se plánují do budoucna. Čili si myslím, že tam je mnoho práce a opět Evropský parlament v tomto ohledu bude mít se pořád určitou roli jaksi poskytovatele nějakých rad pomoci a iniciátora další spolupráce této oblasti. Co se týče dalších otázek, které jsou blízké mně i kolegům z kandidátky, vypíchl bych otázku rovných příležitostí žen a mužů. To je mimo jiné naplnění toho pravidla, že ženy mají právo na stejné ohodnocení odpovídající práce, které je dokonce zakotveno v článku 157 smlouvy o fungování Evropské unie, ale přesto, jak nám napovídají statistiky, je zde velká mezera mezi jaksi přáním a jiné přáním, velmi tvrdým závazkem dokonce ze zakládajících smluv a realitou. Zároveň bych se chtěl věnovat otázce lepších příležitostí pro mladé lidi. Já sebe sama považuji ve svých 30 letech za mladého člověka a zároveň za člověka, který je v podstatě jednou z těch prvních generací, která prožije většinu svého života ve světě, který bude ovlivněn právě tím, jakým způsobem dovedeme nebo nedovedeme řešit klimatickou krizi, krizi úbytku, rozmanitosti života na planetě. A myslím si, že i z tohoto důvodu máme generace, která dospívá, anebo už je dospělá, ale pořád ještě mladá, právo a zároveň důležitou roli právě přímo v rozhodovacích procesech, která se týkají těchto oblastí na evropské úrovni, ale proto i kandidují do Evropského parlamentu. Dále bych zmínil, protože myslím, že už mě dochází čas, ještě potřebnou otázku rozvoje kvality života v regionech a zejména také možnostech přes hraniční regionální spolupráce a integrace, případ i tématy takové zdravotnictví. Myslím si, že Evropská unie, byť jaksi díky šengenskému prostoru a i díky svobodám, které evropský trh nabízí, smazala oficiálně, formálně některé hranice, tak pořád ještě nedochází k integraci, která by byla naplněním toho potenciálu, který má právě tento přístup k integraci, ke spolupráci na nadnárodní úrovni. Já si myslím, že už jsem řekl
Dostatek? Přesně. Mám taky dobrý smysl pro tajem. Přesně. A když jdeme proti abecedy dál, tak tady máme volební stranu Statilo, kterou reprezentuje Jan Skalický. S dovolením u nikoho neuvádí tituly, protože bych to všechny nezvládl, určitě bude správně. Ku podivu máme spolu společného víc, než jsem si myslel, protože jsme oba studenti původně elektrotechnické fakultě v Praze. Kde on se od roku, pan Skalický se věnoval od roku 1990 profesí elektroinžíra, softwarového projektanta a manažera. V letech 2011 až 2013 byl pověřen řízením ředitelství vodních cest ČR, později byl předsedou asociace DOL, podporující výstavbu kanálu Dunaj-Odra-Labe. V letech 22 a 23 byl náměstkem primátora města Děčína. Takže je to vaše. Dobrý den, dámy a pánové, moc děkuji za slovo. Děkuji samozřejmě za organizaci tady toho setkání a za pozvání. Protože o těch environmentálních věcech se všechno bavit pak v otázkách, tak já využiju teď 5 minut na představení naší koalice a i sebe sama. Naše koalice Stačilo je koalice, kterou, když si představujete levo-pravo, tak je, řekněme, od leva do středu, ale vzhledem k tomu, že my si myslíme, že dneska to dělení na levo-pravo už není významné a minimálně voliče už tolik nezajímá, lidi tolik nezajímá, protože jsou tady zajímavější dělení, tak my tu naši koalici vnímáme spíše z pohledu progresivismus a konzervativismus a tam se řadíme právě do toho konzervativnějšího proudu, čili do toho proudu, řekněme, já tomu říkám, možná to tady dozí hodně drze, ale do proudu normálních hodnot, tak jak jsou lidé prostě zvyklí a tak, jak jsou zvyklí žít prostě normálně. Z hlediska toho polohy ochrany životního prostředí, nebo můžeme říct Green Deal, všeho, co se týká polohy životního prostředí, mimochodem my máme nejenom společnou fakultu, ale co se několikrát viděli, všichni dlouho na půdě akademie věd, kde já jsem právě obhajoval projekt Vodní koridor Dunaj-Odra-Labe a tak dále. Čili podle mě každý člověk, který se nějak veřejně zajímá o život lidí, tak nakonec zjistí, že má s podobně zaměřený lidmi hodně společného. Ale abych teda řekl k tomu základnímu, co se týče naší koalice, naše koalice Stačilo má asi 5 základních takových bodů programu a z toho minimálně 3 se právě ochrany životního prostředí dotýkají. Ale pozor, nejenom z toho pohledu čisté ochrany, ale právě z toho, jak tady padlo od myslím, prvního předřečníka, to znamená ochrana přírody v souvislosti se sociálním pohledem, to znamená s pohledem života lidí. Ty naše základní pilíře jsou bezpečnost a mír. Dalším bodem je prosperita a rozvoj, dalším bodem je svrchovanost České republiky a tak dále. Ty body se pak můžou ještě dále dělit, ale víte sami, že tam prostě ten rozvoj obsahuje vždycky potřebu zdravého rozvoje a životní prostředí, když já uchopím jako celek, tak má sloužit člověku. Já vím, že to je teďka na velmi tenkém ledě, ale člověk je nejdůležitější živočich na planetě. To neznamená, že ji má likvidovat, ale určitě to není tak, že se má jakoby ve všem ustupovat ochraně přírody, protože chudá země nemůže ochranu přírody prakticky provozovat. Čili ten přirozený rozvoj, jsem rád, že kolegovi proutí hlavou, že tak to je prostě správně, máme různé názory, ale prostě ochranu přírody vydělat jenom tak, když je společnost rozvinuta harmonicky, to znamená včetně hospodářství a všeho, co s tím souvisí. Tak, protože mi zbývá asi 2 minuty, předpokládám, taky timing cítím trochu, tak představím ještě sám sebe. Já se vsadím o body, že jsem tady jediný nositel titulu, který tady z vás v místnosti nikdo mít nebude, a to, že jsem držitel první příčky ocenění ropák roku. Nikdo z vás nemá. Výbor, já to jste asi ještě nebyl. Dostal jsem ho za rok 2018. A to za podporu plavebního stupně Děčín a za podporu vodního koridoru Dunaj-Odra-Labe. A vidíte, na tom na závěr řeknu jednoduchou věc. Všimněte si, že neexistuje mnoho lidských činností a lidských oborů, které jsou vnímatelné tak strašně rozdílně a tak strašně protipolně. Já mám totiž také do očí všem tady říkám, dávám panu Zemanovi, který ho znává a další lidi, tak mám všem do očí říkám, že jsem absolutně smýšlení nekolo. Od jak živá přírodu mám jako jeden z prvků, která je potřeba vnímat, chránit a tak dále. Táta, když mě vodil kolem prudinky, taky třeba příroda, to je to nejdůležitější. Čili já jsem ekolog a právě proto, vzhledem k tomu, že vnímám například dopravu vodní jako velice ekologickou a propagování toho stupně Děčína, plavebního koridoru Dunaj-Labe, tak jsem přispíval a přispívám k ochraně životního prostředí. Tak jsem za to dostal ropáka roku, což je od pana Patrika, jako antice na jako nálepka. Jenom vám řeknu, jak já k tomu přistupuji. Já jsem do Brna jel,
To jsem druhý člověk po panu Dlouhy, Vladimírovi Gajzi, do toho Brna, proto jsem zajel. Měl jsem si prostě normálně se dobře říct. Nebyl jsem vpuštěn do sálu, to je jako kdyby Jágra nepustili na hokejku roku. Je to jako kdyby, protože jsem čekal, že budu sedět v první řadě, budu poděkovat rodičům za dobré vychování. Nebyl jsem vpuštěn, tak jsem si to užil, byl jsem před tom místností a lidem, kteří mě to udělali, tak jsem si představil předtím a užil jsem si to i tak. Jo. Ale prostě já vnímám tu diskuzi o životním prostředí jako velice zásadní, jinak bych nejel si před do páka roku. To bylo jenom představení, nicméně chtěl jsem hlavně říct, že jako ředitel ředitelství vodní cest, jako potom náměstek primátora a tak dále. Mimochodem, také jsem působil v loděnici, bylo to se Křešnice, největší loděnice od Špindlova do Hamburku na Labi, jako člen správní rady. Prostě točím se kolem vody, kolem lidí dopravy, považuji za velice ekologickou a tudíž můžu říct, že jsem ve své životní kariéře se ekologie životního prostředí velmi věnoval. Děkuji. Tak jo, děkuji o půl minuty dříve dokonce. A další teďka, tady vznikl jistý organizační nedorozumění v korespondenci mailové a podobně. Takže koalici Spolu nám tady reprezentují nakonec dva kandidáti do Evropského parlamentu. Je to jednak pan poslanec Niedermayer a jinak je to Michal Sedláček. Já zatím přečtu panu poslanci Niedermayeru, který byl v roce 2014 poprvé zvolen europoslancem a důvěru získal i v dalších volbách v roce 2019, a to vůbec největším počtem preferenčních hlasů ze všech kandidátů. Je jedním z předních europoslanců zabývajících hospodářskými a daňovými tématy. Angažuje se ale v oblastech zelené transformace. Vede českou delegaci k nejsilnějším poslaneckém klubu Evropského parlamentu. A k panu Sedláčkovi, který reprezentuje ODS, mohu říct jenom, že pracuje jako diplomat na ministerstvu zahraničních věcí, a protože jsem si to nepřipravil, tak nechám. Takže můžete každý třeba 4 minuty. Já možná to vlastně vyřeším tak, protože koukám, že jsem tady jediný fungující poslanec, tak já se budu soustředit na to, abych vysvětlil vlastně, jak ta politika funguje, protože ta politika má nejenom můj otisk jako jednoho z těch 700 plus poslanců, ale má taky velký otisk českého předsednictví, což je nesouhodno stále připomínat, protože to předsednictví naše země opravdu zvládla a brilantní, a to říkám jako součást té vládní koalice, to říkám, jak je to vnímáno v Evropské unii. Čili já se pokusím tady o té politice trošku a vlastně rozdělil bych to do tří částí, proč, co a jak. To proč mě jako člověku, který jeho přesvědčení je pravděpodobně někde na té ose středoprave, je to odpověď jako poměrně jednoduchá, protože podle mě politika v oblasti životního prostředí a klimatu je prostě projevem odpovědnosti. Odpovědnosti za to, jak bude vypadat ten život po naší generaci. Je to o tom, jak velké dluhy po sobě zanecháme generaci mladší, protože často se mluví o těch dluzích finančních, typu zadlužení nevyšeného rodinného systému, ale jsou také dluhy, které nejsou tak vidět a jsou o to nákladnější. Trochu ošidné na tom je, že části tady této politiky, té klimatické, je potřeba, aby spolupracoval celý svět, a tady bych si dovolil říct, že ty počátky té klimatické politiky určitě nejsou v roce 2019, jsou dávno předtím, ale vlastně ten přímý předchůdce té dnešní vlny klimatických politik napříč celým světem je Pařížská konference, kde se víc než 190 zemí dohodlo, jakým způsobem bude reagovat na klimatickou hrozbu. Od té doby vidíme, že ty předpoklady věců bohužel byly spíše optimistické, nicméně ten koncept stále existuje, a zejména ty nejbohatší země, které nesou nejvyšší zodpovědnost za to, kolik těch skleníkových plynů v atmosféře je, musí žít tu svoji zodpovědnost. Jak už jsem říkal, jsem rád, že Evropský parlament tuto agendu velkými většinami posunul dál, a jsem hrdý na to, že české předsednictví, jeho diplomaty v tom sehrály velmi důležitou roli. O té zelené dohodě já také nerad jako o tom konceptu mluvím, protože ono už to zahrnuje všechno možné. Zejména ten anglický termín Green Deal se stal takovým sloganem bojovníků proti všemu možnému, ať počínaje vakcínám, a někdy to snad může končit, ať v městě země náhodou není 20. Ale já bych tu zelenou dohodu vlastně rozdělil do dvou částí.
Jedna je ta klimatická, druhá se týká životního prostředí. To je v tom je podstatný rozdíl. Ta klimatická politika vlastně byla předurčena jednomyslným rozhodnutím všech členských zemí Evropské unie, že v rámci té pařížské dohody snížíme emise skleníkových plynů, skončili jsme na 55% snížení do roku 2030 proti bázi roku 1990 a čistá emisní neutralita v roce 2050. Tato politika, jak jsem říkal, je extenze té pařížské dohody. Naplněno to bylo balíčkem zákonů Fit for 55. Ten balíček je složitý, je restriktivní, trochu moc se to překrývá, ale je to to, na čem se členské země na základě návrhu komise s parlamentem dohodly. A ta restriktivnost má do určité míry výhodu, a proto zatím byl také zájem minimálně části ekonomiky, že stanoví ty pravidla tak, že pro ty firmy je jednodušší adaptovat na ty změny. Ta otázka ochrany životního prostředí je složitější tím, protože žádný takový rámec nemá. Tam neexistují žádné měrníky, co bychom dohody chtěli udělat. Proto vlastně dohadování těch evropských politik, a nezapomeňme, že politika životního prostředí je sdílená pravomoc Evropské unie, to není exkluzivní. Velkou roli v tom samozřejmě musí se na ty politiky jednotlivých členských zemí. Takto jednání je prostě složitější. Na jednu stranu tahle politika má větší podporu lidí, bych řekl, protože ty jevy a smrady prostě smrdí a jsou dobře patrné, zatímco CO2 nesmrdí, ale zároveň samozřejmě všechny ty změny naráží na zájmy různých lobbystických skupin, které se snaží trochu moderovat. V tom parlamentu, v tom posledním roce, ta oblast byla bohužel docela dobře spolitizovaná, věřím, že po volbách se tady tohle trochu vidí. A teďka jak toho dosáhnout? Já si přeším, že ty cíle jsou dosažitelné, a ten hlavní trik jsou technologie. Kdybychom před 10 lety se rozhodli, že budeme takhle rychle snižovat emise skleníkových plynů a zlepšovat životní prostředí, nešlo by to jinak než omezením prosperity, pravděpodobně v některých oblastech zlepšení životní úrovně. Ale ty nové technologie, které nejsou vlastně tak nové, že si pak vznikl solární článek, vznikl elektromobil, vznikly první baterie, se bavíme o vývoji stovky let, ale ta akcelerace je obrovská, ty technologie jsou nyní mocné, jsou efektivní a jsou levné. A toto je prostě ta zásadní změna, která podle mého názoru umožní, abychom to dosáhli. A v případě České republiky dokonce, podle velmi sofistikovaných ekonomických modelací, tahle změna vlastně urychlí náš ekonomický růst, nikoliv zpomalí. Ten trik je v tom, o čem tady mluvil kolega ze Zelených, že vlastně všechny ty politiky, které zmiňoval, vlastně možná v trochu jiné podobě vznikly, zejména velká finanční podpora těch chudších zemí na zajištění dekarbonizace pomocí modernizačního fondu, stejně tak vznikl sociální fond, který by měl zajistit spravedlivou sociálně citlivou transformaci a tak dále. Čili věřím, že v tom můžeme uspět. Nechci říct, že všechny ty součástky, ty dohody jsou přesané do kamene, ne náhodou, ty legislativy jsou či review clauses, které vyzývají komise, aby se na to podívala, zda ten vývoj jde podle předpokladu a eventuálně doladila tyhle legislativy. A neměli bychom zapomenout, že vlastně tím, jak už říkám, z mého pohledu trochu zbytečně preskriptivním rámcem vlastně vznikl nějaký rámec pro investice podniků a v okamžiku, kdyby se vytvořila kolem toho velká nejistota, tak by to zase zkomplikovalo tu faktickou transformaci trhu. Ještě dobrý den, já taky děkuji za pozvání. Možná se krátce představím, já teda dělím se Evropské unie skoro 20 let zase na straně rady. Tady bych si vás dovolil opravit, teda není sbor hejtmanů, ale je to vlastně něco druhá komora, de facto něco takový jako by senát, která každá legislativa musí projít a dokonce některá legislativa prochází jenom radou, tam, kde je to zvláštní legislativní postup a nechodí to ani do parlamentu. Během předsednictví já jsem předsedal pracovnímu krizovému řízení Evropské unie, který se jmenuje IPCR a je to něco, věnovali jsme se zejména pro civilní podpoře Ukrajiny. Ale když jsem tady viděl studenta, jak stávkují, tak já chci říct, že já se na stávky studentské pamatuju taky. Byl jsem v ní v roce 1989 a tenkrát jsme stávkovali za kapitalismus a konec ideologie.
A musím říct, že v dnešní době toto heslo de facto je mi vlastní do dneška. Myslím si, že to, co tady ještě nezaznělo, je důležité říci, že zde, když hovoříme o ochraně klimatu životního prostředí, celkově společnosti, prostě nesmíme zapomenout na jedno klíčové slovo, a to slovo se jmenuje konkurenceschopnost. Evropská unie dlouhodobě zaostává v konkurenceschopnosti za Spojenými státy, teďka bohužel i za asijskými ekonomikami. A vede to k tomu, že skutečně jedna firmy z Evropské unie odcházejí a jednak nestačí na ten vývoj. A to je včetně českých firm, které třeba odcházejí pro financování do Kalifornie a podobně. Takže v čem je problém v Evropské unie v tomto směru? Je to potřeba zlepšit podnikatelské prostředí, zlepšit investiční prostředí, abychom do této zelené transformace dostali soukromý kapitál. Protože v Evropské unii umíme velmi dobře zdanit, postavit státní fond a pak ty peníze přerozdělovat, ale to je ten systém, který je velmi efektivní, přichází jako trvatý a samozřejmě není asi pro rozvoj a konkurenceschopnost to nejlepší. Evropská komise si to sama dobře uvědomuje a pan Perpák podepsali již slavný industrial deal s Businessem a na poslední Evropské radě v dubnu Evropská rada schválila podklady pro takzvaný competitiveness deal, to znamená narovnat podporu evropské ekonomiky, aby by dokázala té konkurence se světovou ekonomikou ustát to. A česká vláda je toho plnou součástí. Já bych zde možná na závěr, jenom protože se bavíme o životním prostředí, vzpomenul nedávno schválenou rámcovou pozici České republiky k cílu 2040, kde Česká republika prosazuje cíl na úrovni 80% ve srovnání z roku 1990. A ve sdělení Evropské komise se samo uvádí, že když se nebude dělat nic, tak se Evropská unie dostane na úroveň 88% v roce 2040. To znamená, že de facto, když přestaneme myslet ideologicky, začneme se bavit prakticky, tak ukáže se, že vlastně se všichni trošku shodujeme a dokážeme klima a tranzici karbonovou dekarbonizační tranzici provést velmi efektivně. Dobře, děkuji. A další strana, kterou zde máme zastoupeny, je volební koalice SPD a Trikolora, kterou představuje pan Milan Urban, který před 40 let pracuje v oboru architektury a inženýrství. Pracoval v Německu, Anglii a Spojených arabských emirátech, získal technický doktorát a je registrovaným architektem v Anglii a České republice. Působil jako zastupitel hlavního města Prahy 2.2 až 2006, opět 2010 až 2014 a v současnosti je předsedou zastupitelského klubu SPD od roku 2022. Slovo je vaše. Děkuji, dámy a pánové, děkuji vám za pozvání. Jsem tady rád mezi vámi tlumočit názory, které reprezentuje naše hnutí SPD a Trikolora, s kterými názory se ztotožňujeme v rámci frakce ID v Evropském parlamentu. Je to trochu úplně z druhého konce, než tady moji kolegové předřečníci hovořili. A tady je hlavní téma, na čem všechno se postavilo poslední roky, Green Deal, emisní povolenky, všechno s tím spojené. Je takzvaná klimatická krize. Ta neexistuje, není. Podívejte se, najděte si na internetu, je to organizace celosvětová Clean.org. Mají výzvu, kterou podepsalo už přes 1900 vědců po celém světě. Máte tam i odborníky, akademiky, vysokoškolské pedagogy, lidi z praxe, z České republiky. Prostě není klimatická krize. Oteplování planety je. Stejně tak, jako i historicky bylo ochlazování, toto se střídá, má na to minimální vliv lidská civilizace. Budeme mít i ve sněmovně 28. května na toto odborný seminář čistě, že budou oba protipóly těchto názorů. Jak klimatickou změnu, která probíhá, ovlivňuje člověk svou činností a i zvířata, jinak momentálně začíná být i tady obrovská prostě věcná na likvidaci zemědělství v Evropě. To znamená, CO2 to je plyn, který je de facto plynem života. Kdyby nebylo CO2, není fotosyntéza.
nejsou rostliny, nebudou živočichové, my tady nebudeme taky. Momentálně v atmosféře je 0,04, se to liší 0,03, 0,4%. To znamená, víceméně je to vzácný prvek, můžete říct. My lidé vítáme kyslík, rostliny, ale zpracovávají fotosyntézou CO2. I když bychom omezovali naši aktivitu v Evropě, my v rámci světa vytváříme 8% emisí. Když si to snížíme na polovinu, na 4%, bude to stát neuvěřitelné prostředky a hlavně si zničíme, nastává deindustrializace Evropy a likvidace zemědělství. A tady vlastně v rámci tohoto jsou obrovské protimluvy. Ono se z toho stalo, řekněme, takové až fanatické náboženství, dá se říci. Jo? A lidé, kteří mají jiný názor, tak jsou kacíři a ideálně je někde veřejně perspektivní. A podívejte se. Stačí třeba, máte několik výbuchů sopek po světě. Vychrlí to tolik CO2, že to ani nevyprodukují auta za stolem. Takže a navíc elektromobilita, Green Deal, toto je výsledek světového lobbingu globálních nadnárodních společností a finančních institucí na to napojení, které mají samozřejmě v rukou média, mají v rukou vlastně veškeré prostředky. 20% obyvatel tady, řekněme, můžeme říct, v Evropě jsou na to nějakým způsobem napojení, takže z toho profitují. 80% nastává totální prostě pohnutí úpadek Evropy. Evropa svět nezachrání, akorát my sami sebe zničíme. Ochrana životního prostředí, ano, kvůli tomu se redukovali. Samozřejmě máme katalyzátory ve vozech už dávno, redukovaly se oxidy dusíku, redukovaly se oxidy síry, proto máme zase zařízení na komínek, končí teplné elektrárny. Pořád toto všechno má smysl, ale ta dekarbonizace, to je opravdu s prominutím největší sofistikovaný hoax, který moderní historii naší západní civilizace nastal. Vůbec to tak prostě není. Už máte i firmy, které proti tomu začínají vystupovat. Jsou to firmy z jiných, řekněme, konců světa. V Evropě to začíná postupně, ale vidíte už, co máte třeba automobilový průmysl. A hovořilo se o tom, že Euro 7 se zrušilo, nezrušilo, pouze časově se posunulo. A nehovoří se o tom, že třeba teďka nová výroba, každé nové auto musí být maximálně splnila hodnotu 95 gramů CO2. Ano, od příštího roku postupně se to začíná snižovat do roku 2035 na poloviční hodnotu. Bavili jsme se s lidmi třeba z automobilového průmyslu. Co to znamená? Firmy typu, tady bavíme se tady o České republice, Škoda, má to velmi, velmi prostě všechno na vážkách. Momentálně je to plus minus nula, protože těch 95 gramů na CO2 se plní tím, že se vyrobilo 20 000 elektromobilů. Pokud se musí plnit ty hodnoty od příštího roku, musí si vyrábět 4 násobek. Tyto průmysly končí. Takže je to vážná situace. Tady se bavíme o víceméně zániku Evropy. Takže já děkuji. Myslím, že jsme tady v nějakém prostředí, které vlastně z tohohle toho si udělám obraz samý. Já jsem tady neutrální moderátor, proto k tomu nebudu říkat nic. A místo toho představím dalšího panelistu, který za SocDem, což je tedy opravdu ta strana původně sociální demokracie, ne někdo, kdo si teďka jak si přebírá logo a podobně, a budoucnost. A budoucnost představuje paní Klára Školníková, spolupředsedkyně právě budoucnosti vyrostla v Praze, kam se ní vrátila po letech strávených ve Skotsku a v Belgii. Živí se jako analytička státní a evropské environmentální politiky. Její hlavní téma jsou klimatická krize, vliv oligarchie na politiku a důstojné pracovní podmínky. Čas je váš. Děkuji vám moc krát, dobrý den, děkuji ještě jednou za pozvání a děkuji vlastně, že jsme se tady sešli v takhle pluralita názoru, bych řekla, jako je to hodně velký spektrum a to je, myslím, že dobře, já si myslím, že je dobře, že tady ta debata vlastně proběhne a můžeme si vyzkoušet, jak se tomu říká, demokratické pole, kdy ten nejlepší názor má tu nejlepší hodnotu nebo něco takového, takže to jsem vlastně moc rád, že jsme se tady sešli. Já jsem teda spolupředsedkyně hnutí budoucnost, jdeme do Evropský výbor společně se sociální demokracií. A jako mladý člověk, pro mě jako naprosto jasně,
pro mě jako naprosto jasně je ta věc, na kterou, která pro mě nejdůležitější na řešení prostě klimatická krize. Já když přemýšlím o své budoucnosti, když přemýšlím o tom dělat politiku, přemýšlím nad tím jako nejenom jak teď řešit klimatickou krizi, ale jak vlastně řešit, až opravdu ucítíme ty dopady, až opravdu jako už bude daleko těžší dělat ty opatření, o kterých teď plánujeme, že budeme dělat, a ještě jako se to daleko zkomplikuje a ještě budou hlasitější hlasy, kdy vlastně my jsme se měli starat hlavně o vlastní bezpečnost, která může vypadat jako různě. Já když třeba jsem nepřemýšlel na bezpečnosti, tak pro mě to jako klimatická bezpečnost. Jak to zařídit, aby ten život, který tady v celou chvíli máme, aspoň byl nějakým způsobem udržitelný. Ale to neznamená, že a je to něco, co jsem si uvědomila hodně vlastně při kampani se sociální demokracií, kde samozřejmě ta cílovka je jako jiná, když jsem jako z velké části, kvůli nás cílovka, když jsem já jako mladý člověk zpravit, tak jsem si uvědomila samozřejmě čím dál víc, že pro spoustu lidí ta hlavní krize nemusí být tak klimatická. Můžou jako přenešlet daleko krátkodobě, kvůli to bude nějakým okolnostem, může to být bytová krize. Může to být, že si nemůžou dovolit léky nebo potraviny, nebo že mají prostě moc nízký mzdy na to, aby vyžili. A pro mě jako je naprosto klíčový, aby to řešení klimatické krize nevedlo k prohloubení existujících nerovností, ale aby sloužilo právě k tomu, aby jsme tady situaci vyřešili. Já se tady jako můžu bavit o tom, jak vlastně Green Deal komunikovat. Mě tady jakoby, chvilku se říká, má se říkat Green Deal, má se říkat zelená dohoda, ne zelený úděl, ne real deal. Já si myslím, že to je vlastně debata, která mě úplně obstatná, protože je vlastně velmi povrchní. A jenom o to, jak jako nazývat něco, co by mělo být řešení klimatické krize. Pro mě jako klíčový není to, že je nějaký název zprofanovaný, což je vždycky v politické debatě, jestli bude jako nějaký zájem na to, aby se nám něco nějaký nevídalo. Ale je to proto, že ta politika opravdu není nastavená v tuto chvíli dobře. A já bych jako dokonce řekla, že ten boj s lobby není jako malý, ale je vlastně jako naprosto klíčový v tom, jak ta klimatická politika v tuto chvíli vypadá. Když se podíváme na Green Deal, tak vlastně to vzniklo, ano, vzniklo to v reakci vlastně na protesty všude po Evropě. Ale z mého důvodu to vzniklo jako konzervativní projekt, kde vlastně Ursula von der Leyen, protože svý nejbližší partneři z velkých korporací, prostě ten Green Deal udělala s nima. Tam máme jako dva způsoby, jak splnit naše klimatické cíle. Jeden je investovat do nových technologií, skrz to udělat třeba dekarbonizaci, a druhý je obnovení přírody. A jako by funkcí, který právě dělá automaticky, je přirozeně a vyšší darma. Když jde o ty technologie, tak ty velké společnosti neříkají, že klimatické cíle jsou moc špatný, pojďme se někdy vykašlat. Oni s těma klimatickými cíly jako souhlasí. Ale řeknou, podívejte se, neinvestujte tady do komunitní energetiky, neinvestujte prostě do obnovitelných zdrojů energie, ne do energetické účinnosti, ale dejte nám ty peníze třeba na to, že my budeme za x let, neřekneme vám přes někdy, zachytávat uhlík ve vzduchu a takhle vlastně vyřešíme klimatickou krizi. Takže tam jako jede hrozně moc peněz. My vůbec nevíme, že budou mít nějaký ještě pozitivní vliv. A jako lidi v Evropě co? No jako nemůžu si dovolit prostě účinky za energie. A to jako samozřejmě, že lidem se to nevědí. Samozřejmě je těžký vyřešit, jako by se to Green Deal. A jedno, jestli tomu budeme říkat zelená, nebo na horý lidi, nebo Green Deal. Ale prostě ve chvíli, kdy to lidi nevidí, že tím něco jako reálně jde, s tím politický politiky, tak je strašně těžký o tom se nám mluvit a přesvědčit, že to není něco, co jim jako ubližuje. Zvlášť, že potom vede prostě šíření nějakých konspiračních teorií nebo tak náročně krajní pravice, což vlastně tady jako můžeme určitým způsobem slyšet. Potom zároveň nebo o tom se budeme ještě bavit, ale když jde o ochranu přírody, tak to jsou přesně ty legislativy, které příští bod prošly jako strašně vykuchaně, anebo neprošly nejradši vůbec. A zrovna o tom se asi budeme ještě bavit a ještě jsem chtěla jako dát vám tu konkurenceschopnost, nevím, jako jak jsem na tom s čipsem. Je to. Žádnou další větší slávu. Já se potom k tomu vrátím a se děkuji vám za informace o hodně času. Já jsem vám rozhodná v pořádku názvu. Bezvadné, děkuji. A poslední. Co bych chtěl otevřít jedno okno? Jo, určitě otevřeme okna. Bylo to jenom trošku jistý, ale nevadí. Nastavali. Co se budeme?
Za Piráty vlastně poslední, kdo ještě nemluvil, David František Wagner, pracoval jako rektor tajemník poslaneckého klubu Pirátů, asistent poslance a v současné době poradcem a vedoucím poslanecké kanceláře europoslance Mikuláše Peksy. Zabývá se převážně ekologickými a ekonomickými tématy. V europarlamentu bych chtěl prosazovat férový trh a férový daný systém, věnovat se životnímu prostředí a boji s klimatickou změnou. Prosazovat chce také omezení špatně nastavených dotací a obecně férové nakládání s evropskými penězi. Důležitá je pro něj promyšlená diplomatická, obchodní a průmyslová politika vůči našim partnerům i vůči hrozbám. Slovo je vaše. To jsou věci. Já začnu tím, co chceme jako strana, protože já ve straně mám nejenom na starosti programy, ale také dlouhodobě pracuji jako ten poradce, který chystá tu policies a tím pádem se cítím, že já osobně nejsem tak zajímavý pro vás. A my jako Piráti, když se bavíme čistě o Green Dealu a klimakrizi, tak náš přístup je ten, že klimatická krize způsobená člověkem je zásadní problém a existuje a je to jako nepopiratelné jako fakt. A už vlastně jako není čas se o tom jako bavit, protože jakýkoliv mluvení o tom už jsme jako minuli třeba o 10 let a ta debata má být teda o tom, proč si případně někdo myslí, že to tak jako není, ale nikoliv pojďme se ptát jako Lombjörga, jak to jako má, protože když se třeba nastudujete jeho práci, tak on co 5 let říká, neexistuje to, možná to neexistuje, existuje to, ale není to problém, existuje to a je to problém, ale už to nestihneme řešit. A to si pak můžete přečíst se zpožděním tak 3 roky u Saši Vondryžické. My zároveň věříme, že řešení klimatické krize je zároveň cesta k větší konkurenceschopnosti Evropy a k rozlomení její dlouhodobé stagnace. Od finanční krize Evropa prostě reálně stagnuje. Náš růst, který byl dlouhou dobu vlastně tak nějak v paritě s americkým, se jako odpojil a jdeme k nula nebo spíš dolů, kromě pár zemí. A je to jako problém, protože velmi věříme, že jako prosperita je dobrá, nikoliv, že to má jenom jako negativní následky. Green Deal jako takové jde jako dobrým směrem, byť, jak už řekla má předřečnice, je to skutečně projekt hlavně jako lidovců, socialistů a velkých korporací. Takže si třeba, jak se často přešívá zeleným, tak to jako není pravda. Ani my jako Piráti v zelených jsme dělali jenom na konkrétních fajlech a je tam spousta toho, co kritizujeme. Typický příklad, jak můžu ukázat pirátskou politiku, jsou emisní povolenky. My věříme, že emisní povolenky jsou v principu dobrá cesta, jak řešit problémy, protože tím, že dáte jasnou cenu na znečištění, tak vytváříte nějaký tlak na inovace a zároveň získáváte peníze, které pak můžete vracet jako do systému, ideálně teda nejenom na výzkum, ale i jako lidem. Problém je v té implementaci, kde momentálně máme povolenky velmi volatilní, někdy jsou jako příliš vysoko a v tu chvíli ty firmy velmi sténají, někdy jsou zase tak nízko, že i jako výrobci obnovitelných zdrojů jsou jako už se to jako nevyplácí a kde třeba vidím jako velmi jejich problémy v jejich financializaci, což není princip, který tomu musím výrazně jako pomáhá a dělá z nich do velké míry spekulativní prostředek. Druhý problém je, jak pak pracujeme s penězma z nich, kde na úrovni národních států je to často úplně pekelný. Třeba Česko pracuje často tak, že ty peníze jdou přímo jako k fosilním baronům, který k tomu ještě potom klíče a nastavují nějaké ty nepříjemné narrativy, že oni vlastně na tom jako nejvíc trpějí. A zároveň ty samé firmy a ty samé lidi už čekají pak na další veřejné peníze v podobě třeba kapacitních plateb. A to je kombinace, kde ten jako běžný občan skutečně je bitej jak na tom, že najednou má vyšší ceny za energie, tak na tom, že se nedostane k těm jako penězům, tak na tom, že ve výhledu se ty povinné změny, které jsou často není zákona, u nás jako nedějou a pak je stát třeba jako odpouští, což jako není dobrý. Celkový plán dekarbonizace, zároveň třeba si říct, že Evropa nezachrání svět, ale on se jako zachraňuje sám, jo, jako jak USA díky IRA je výrazně rychlejší v nasazování čistých technologií než my, tak Čína momentálně podle posledních čísel Embru je v situaci, kdy jejich nasazení teplných čerpadel a obnovitelných zdrojů je vyšší než celého světa dohromady. Což podle mě celkem jako jasně znamená, že i tento jako kapitalistický komunistický stát s genocidními tendencemi, což jako nejsou hodní lidi, kteří to dělají z nějakého zeleného srdce, jo, tak se jako rozhod, tohle je ta nejvýhodnější věc, kterou my musíme dělat a prostě jdou a dělají. A asi nemá smysl si říkat, že je nějak jako to ideologické rozhodnutí, je to prostě velmi pragmatické rozhodnutí. A my bychom rádi zachovali jak tu demokracii, tak ten jako volný trh, tak samozřejmě zajistili, že to znečištění bude naceněno, a našli cestu, jak Evropa může být jak konkurenceschopná, tak sociální. Typicky
řešení, které jako velmi je bavení se, je otázka, co s těma penězma s emisní povolenek, kde i nějaká forma klimatické dividendy nebo mnohem větší alokace pro malé firmy a domácnosti, typicky na zateplení, nám dává jako velký smysl. A tamhle máte hezkou statistiku, kdo jak hlasoval tak pro ekologická témata. Takže děkuji, dobře jste čas. A tadyhle je jeden snímek, které vždycky evropské nevládky dají statistiku hlasování pro environmentální legislativu. Pokaždé vlastně, tohle je asi 30 zákonů, asi 120 hlasování. A tadyhle jsou výsledky. Musím říct, že výsledky vlastně jsou o hodně lepší než v minulém volebním období, kde jedině ČSSD byla někde kolem ty poloviny a ostatní strany byly takové strany, které měly 0%, takže i tyto procenta se zlepšily. To je jenom taková ilustrace, nebudu to víc povídat. A teďka půjdeme k dotazu vlastně už takový krátký, také bych prosil krátké odpovědi. První můj dotaz, a teďka to budeme brát takhle, panu Sedláčkovi už jsem ten dotaz rozhodil, aby se trošku mohl připravit. Jaké jeden, dva, tři nejdůležitější části legislativy zelené dohody pro Evropu považujete za to, že se musí v tom dalším volebním období nutně změnit? K lepšímu, horšímu, teda pardy. Tak, změnit. Určitě je lepší. Ale to znamená je věc na hodnotu. Já jsem tady mluvil o té konkurenceschopnosti. Každý podnikatel, malý, střední, ale i ten velký, vám říká, že největším problémem je přerobované prostředí evropskému. Prostě je to jedna z matek, se kterým se vlastně všichni shodou napříč politickým spektrem. A je to v každých závěrech Evropské rady, že potřeba deregulovat a potřeba zlepšit regulatorní prostředí pro malé a střední firmy. To nejsou žádné velké lobbystické firmy. A co je tam u toho důležité, je, aby právě tyto regulační opatření nepodvazovaly konkurence. Aby ty firmy prostě nevím, jako teď se přijala nová směrnice, jmenuje se due diligence, která nutí firmy, aby vykazovaly v rámci svého dodavatelského řetězce, zda mezi svými dodavateli nemají někoho, kdo poškizuje třeba životní prostředí. Jaká je to, a to samozřejmě žádná americká ani žádná čínská firma plně nemusí. A to samozřejmě vede k tomu, že ty firmy mají ty náklady mnohem vyšší. Dalším faktorem je cena energie, která je tady v Evropě mnohem vyšší než jak v USA, tak v Číně. A to je samozřejmě způsobený těmi klimatickými opatření. Já neříkám, že to je nutně jako špatně, ale je potřeba to brát jako s rozumem a s určitou jako mírou logiky a oprostit se o té ideologii. A jedním z těch řešení bude samozřejmě, to doufám, že se podaří udržet, aby jaderná energetika byla brána jako bezemisní zdroj a byla součástí opatření proti klimatické změně. Poslanec Niedermayer. Do té legislativy vnořeně, který vyukala, se by snad toho komise ve hodnotu podívala. Ta hodná doba je rok 26-27, kdy uvidíme, jestli ty technologie, jejich zavádění je dostatečně rychlé. Či já si myslím, že relativně brzy poté, co jsme s námi dohodli, tak není úplně užitečné říct, co všechno na tom změníme. Protože by to právě znejistilo to stabilní prostředí pro ty firmy, které podle toho plánují, ale kdybych tady trošku navázal, minimálně jsou čtyři věci, ve kterých se potřebujeme posunout. Já jsem rád, že ta komise odcházející řekla, že by byla ráda, kdyby se tomu pokračovalo. Komise se zavázala, že sníží byrokratické náklady pro firmy o 25%, což nebude úplně triviální, když jsem si dobře změnil a tak dále. A my tam opravdu narážíme typické příklady, třeba ta směrnice od due diligence na to, že v některých případech je lepší, aby vznikla nějaká evropská úprava, která opravdu vytvoří single market, než když začnou vznikat desítky jednotlivých národních členských úprav. Proto by bylo dobré tady tohle trochu líp koordinovat. Druhá věc je, že opravdu v porovnání s tou Amerikou ta naše podpora v tranzici finanční neexistuje. A měli bychom hledat způsob, jak ji tam dostat. Ne nutně tak, jak to dělá Amerika, ale nějak efektivně, protože taky nemáme ty zdroje a
A opravdu jádrem těch investic musí být privátní kapitál. Transformaci nebude platit veřejný sektor, protože ty firmy by investovaly ať tak, či onak, asi v 20 letech. Jenom potřebujeme, aby ty investice opravdu zadržovaly do karbonizací. Třetí bod, efektivní zahraniční politika, která na jednu stranu podpoří volný obchod, ze kterého Evropa benefituje, protože Evropa je velký exportér, ale zároveň to bude férový volný obchod. To znamená ne, aby čelili dumpingu, přestátní pomoc a tak dále. To je velmi složitá věc, protože jsou tam různé zájmové skupiny. Jedna zájmová skupina chce exportovat, druhá chce importy, a musíme v tom být rychlí a pragmatiční. A poslední věc, která je podle mě hodně důležitá, my můžeme tu naši ekonomiku popostrčit a tu tranzici usnadnit tím, že zlepšíme fungování společného trhu. Já jsem rád, že Rada komise zadávají k tomu nějaké analýzy, z níž první etapa už je publikovaná, druhá pana Dragiho bude publikovaná v následujících týdnech. A ta například, ta letová analýza ukazuje, že oni v tom rozvíjeli víc společný tak s energiemi, tak se dostaneme k levnějším energii napříč Evropou. Kdybychom vytvořili evropský trh s komunikacemi, nebudeme tolik utrácet za telekomunikace a poslední, kdybychom měli evropský kapitálový trh, tak by bylo snadnější financování, které na té transformaci. Tak bylo to trošku víc, než je to paní z produktu. Úplně na krátek, prostě rychle něco na obranu ideologie v politice. Já si myslím, že právě na čím se asi tady skoro všichni shodneme, jsou data. Co s těma datama potom uděláme v reálné politice, to je vlastně ta ideologie, která nám určuje, jakým způsobem se vlastně soustředit v směrem. Což si myslím, že není špatně a myslím si, že to pomáhá voličům vlastně uchytit se nějakých základních hodnot a díky tomu se rozhodnout a nerozhodovat se na základě nějakých jakoby vymyšlených, extremovaných informací. Co bychom udělali my? Zůstavím se jenom na dvě věci. První je, co taky podporují odbory evropský, a to je směrnice o spravedlivé transformaci. My vlastně tady to se spoléháme na to, že vyřeší všechno tady to trh, ale my vlastně víme, že tady ta transformace je tak hluboká a tak obrovská, že my vlastně potřebujeme zajistit, že za tím, co se bude dít, tak lidi nebudou práci, nebudou bez práce, nevypadne to na nějaké dispropočně. A do toho potřebujeme zapojit odbory a potřebujeme do toho zapojit i ty firmy. Takže směrnice na evropský úrovni, která je tady to zadá, si myslím, že je jako klíčová, protože víme, jako z Česka, z příkladu, že se to prostě nestane samo od sebe. A druhá věc je opravdu jako právě pravidla pro ty lobbysty. S tím, že máme v Bruselu 35 000 lobbystů, jako velmi krátká statistika, to je víc než česká armáda. Takže máme jako takovou českou armádu ještě než jízdu. Bruselu, která většina z nich zastupuje velké firmy. V OSN mají vlastně nějakým způsobem ošetření třeba lobbysty tabákového průmyslu, který víme, že jako nějakým způsobem škodí populaci, takže je ošetření nějakým způsobem můžou komunikovat s těma zákonodárcema. My nemáme třeba vůbec transparentní pravidla na úrovni rady, takže ve chvíli, kdy někdo je jakoby fosilní uhlobaron a jako to pálí, prostě jako nám opravdu jako vycíně hnízná děvky, takže jako to škodí, tak je to pošetření třeba i ošetření. Děkuji, pan Skalický. Děkuji za slovo. Já si myslím, že abychom se mohli bavit o jakýkoliv kategorii nebo čemkoliv tady, vždycky se musí potaz brát výsledek, jak to vlastně dopadá na Českou republiku, na lidi, obecně prostě, jak to dopadá na život. A protože nechci opakovat kolegy, tak ukážu příklad, který je podle mě úplně signifikantní a který zase, jak jsem se tady sázal, že nikdo nemá ropáka roku, tak si myslím, že málo kdo si uvědomuje tyhle ty věci třeba související s dopravou. Fit for 55 a další, řekněme, paralelní věci, které běžejí s Green Dealem, tak vlastně jsou podepsané a přikazují naší vládě, že jo? A to bych chtěl tady hodně jako vybíhnout na linku. Nejde po se bavit jenom o Evropě, musíme to vždycky vnímat i v souvislostech s naší vládou a s konáním naší politiky, tak přikazují naší vládě, aby jsme do roku 2050 přesunuli 75% dálkových přeprav nákladních ze silnice na železnice a vodu. A teďka to vypadá, jako se všichni odkejeme, že to je jasný, asi taky jsou časy. No akorát, že paralelně nikdo se neptá, a já jsem se na to ptal, ministerstva dopravy, kolik fakticky převedeme. A víte, kolik převedeme? Podle ministerstva dopravy, ředitele Sosny, ředitele odboru strategie, tak převedeme 5 až 7%. Takže my víme, že jsme podepsali 75% a taky víme, že převedeme 5 až 7%. Přátelé, tady se bavíme o ideologii a o tom, co to je Green Deal, v tomto pohledu je úplný nesmysl. Když se ptáte lidi, co to je Green Deal, a teďka chápu, že nadělám to kolik kolegů, aby začal kroutit hlavou, klidně může, tak většina lidí vám řekne, že to je paskvěl ideologie, že to je špatně, že to prostě nechtějí.
moc o tom nevědějí, ale prostě mají takový názor. Ale už vůbec nevědějí ty dopady, jaký to na jejich životy bude mít. V případě, když jsem tady teďka řekl, že Česká republika slovy svého hlavního vrcholního úředníka, který je vlastně tam pod ministrem Kupkou v podstatě uznávali odborníkem, uzná, že místo 75% převedeme 5 až 7% a že zbytek obyvatelstvo České republiky zaplatí v různých pokutách, povolenkách a tak dále. Tak teď bych tady mohl takhle hodinu jmenovat další věci, nebudu dělat, a uvidíte, že se na ten Green Deal díváme z pohledu možná 10% jakoby potřebných úhlů pohledu. A ty podstatné, které budou mít vliv na život lidí, jsou bohužel často v tom, v té kategorii, to už my tady nebudeme, to už vládnout nebudeme, to už bude tady jiná strana. Nám je to jedno, protože my se teďka zabýváme tím, co je právě teď, co vyčerpáme za dotace a podobně. Čili Green Deal z tohoto pohledu, já nebudu tady říkat, že je paskvil nebo není paskvil, ale je velice paskvilovitě uchopen a na dopady na, na a to je souhlasím s kolegou, když mluvil o konkurenceschopnosti, my ji máme, samozřejmě já jsem nechtěl mluvit dlouze, my máme v tom bodu rozvoj a prosperita, tam ta prosperita je důležitá. Čili chci říct, že v tuhleto chvíli Green Deal se řítí do velmi negativního vlivu na životy obyvatel, aniž by to lidi a politici říkali a věděli. Dotaz byl na konkrétní opatření toho Green Dealu, který by se měl změnit, ale jdete do udraství. Děkuju. Já bych chtěl se krátce zastavit u té konkurenceschopnosti, nebo nejprve tak nic. Musím vás zklamat, ale kapitalismus je taky ideologie. A ostatně myšlenky vašeho hlavního ideologa Václava Klause, který se tady padli na úrodnou půdu a přejímá nejen ODS, ale taky SPD a ještě někdo. Absolutním základem konkurenceschopnosti je předvídatelnost. My se v rámci kampaně, kdy jezdíme po České republice, potkáváme s českými podnikatelama a podnikatelkama a většina z nich vám řekne super, my to vnímáme jako příležitost, jsme schopni to udělat, těšíme se na to, to tež vám řeknou prostě v automobilkách a tak dále. A to, co reálně, a přesně v té předvídatelnosti, přesně v tom, že pro podnikatele je celá zásadní mít prostředí, kde ví, že to, co se řekne, platí už za 5 a za 10 let, tak nám ujíždí vlak za Čínou a za Spojenými státy a v tom zcela zásadně ohrožuje konkurenceschopnost České republiky. Přesně tady ta retorika, která říká, že teď od toho rámce, který jsme si stanovili, uměne. K tomu, co bych změnil, zejména si myslím, že to je zastropování dotací. Vidíme na všem, co zmiňoval kolega Niedermayer, ať už je to modernizační fond spravedlivé transformace nebo zemědělský dotace, tak vidíme, že neměrný množství dotací je těm velkým a nekončí tam, kde můžou udělat největší užitek a tam, kde jsou potřeba. Věřím, že se tady k tomu tématu ještě dostaneme. Pan Holub? Já bych se držel toho zadání a mluvil těch konkrétních. Já bych chtěl potrhnout tu potřebu jistoty pro soukromý sektor, který podle mě bude tím hlavním hráčem, který bude dáhnout udržitelnost a proto všechno to, co řeknu, tak i tohle z toho má vlastně na paměti, proto nemluvím o nějakém opravování, ale dotažení těch věcí, které jsou potřeba udělat. Takže určitě cíl 2040, to znamená klimatický cíl, tady bych jenom navázal pana Sedláčka takovou poopravu, to není, když nebudeme dělat nic. Tak když neuhneme se trajektorii, to jsme nastavili. Ale právě, že když si nastavíme ty cíle moc nízko, tak začneme dělat nic a pokud se k němu nedostaneme. Takže tady bych jako jenom lehce zareagoval. Potom je tady otázka samozřejmě biodiverzity a obnovy přírody. Myslím si, že naprosto zásadní si uvědomit, jakým způsobem taky biodiverzita jako a klima jsou spojené nároby. To znamená, biodiverzita a její strach, no dobře, ale budeme se o tom bavit. A jenom jsem chtěl říct, že tam je třeba cíl 30 na 30, který je konkrétní, který má také mezinárodně právní, mezinárodně politický posled. A konečně bych řekl něco o tom, že zapotřebí také najít finanční podporu. Finanční podporu jak pro biodiverzitu, tak pro právě klimatickou a zejména sociální politiku, která je spojená s klimatickou politikou, jak tedy z veřejné sféry, ale také mobilizace soukromého sektoru. A úplně poslední, a to mi tady omluvte, že překračuji svůj čas, myslím si, že velkým tématem bude adaptace na změnu klimatu. A tam je důležité si uvědomit, že to není náhrada mitigace, ale že to je věc, která musí jít ruku v ruce, která nám umožní tu nedostatečnou mitigaci, kterou bohužel do nějaké míry si můžeme předpokládat, nějakým způsobem přežít a zároveň je potřeba uchránit to, aby nebyla nutně centrálně nastavovaná a diktovaná, ale by zároveň se mohlo adaptovat jaksi regionálně, tak jak je potřeba, byl v tom dostatečně pestré a nestrá škála, nebo se připatřit. Děkuji.
Pan Wagner. Já se dovolím první dvě krátké obrany. První je k tomu, že lidi neví, jaký na ně bude mít dopad Green Deal. Myslím si teda, že informace o tom, kdo jim zakáže, kdy jaký hotel, jsou poměrně všude, ale hlavně si myslím, že lidi neví, jaký na ně bude mít dopad případná absence nějakých jako ať už adaptačních nebo mitigačních jako pokusů, protože ten svět, pokud my nebudeme dělat nic, bude výrazně horší a dopadne to právě třeba na Česko velmi hodně. Myslím, že ten nárůst teploty je tady poměrně rekordní. Zároveň třeba k tomu drobnému hejtu na due diligence, ona neřeší nejenom, kdo jako co dělá neekologicky, ale taky třeba řeší, jestli nemáte v dodavatelském řetězci otrockou práci. A si myslím, že je třeba jako velmi dobrý, protože nejenom, že je morálně ne úplně dobrý zaměstnávat otroky, ale ono se pak jako těžko kontroluje jejich ceně práce, že jo? Takže si myslím, že celkem Prima se snaží s tím něco dělat, být samozřejmě dá se dělat jednoduše. Těm věcem, co pozitivně chceme, tak tam asi překvapím, myslím si, že pro úspěch Green Dealu je naprosto zásadní, abychom zvládli dělat jednotný kapitálový trh, protože evropské investice jsou velmi jako nátožný a slabý. Myslím, že třeba jednotný energetický trh, tím, že momentálně ty státy často jdou jako velmi na sebe a navzájem se bylo to, že to prostě jako není dobrý. A myslím si, že třeba výraznou revizi zemědělských dotací, kde spoustu prostředků sypeme do věcí, které aktivně škodějí a jsme v situaci, kdy máme obrovskou nadprodukci jídla, kterou zaplavujeme okolní trhy a zároveň vydáme spoustu peněz na to, abychom tady v Evropě dělali jako maso z nějakého důvodu. A myslím, že je zbytečný a že si trh poradí lépe ve slovu. Tak a máme posledního, pana Urbana. Děkuji. Já bych rád řekl, víte, no tohle, co všechno jsou takové vize, takové prostě otec přání myšlenky. Jo? Green Deal, ten funguje čistě na bázi dotací, na bázi restrikcí a případně na bázi sankcí vůči jiným trhům z jiných částí světa, kde jiným způsobem nejsme schopni na to Evropa reagovat. Podívejte se, obnovitelné zdroje energie, spíše to nazýváme občasné zdroje energie. Vždycky slyšíte, vždycky se pak používá ta celková kapacita OZE, na kterou je to vyprojektované. Ale třeba tady v České republice statisticky svítí sluníčko pouze 3,5 hodiny denně. Ano. A tyhle ty OZE všechny musí mít záložní zdroje energie v tom samém výkonu. A celé ty OZE zároveň fungují na bázi toho, všechno, co se stavilo v západní Evropě, u nás to je financováno bankami. Banky samozřejmě mají hlavní úkol profit. To znamená, musí to být drahé energie. Takže z toho důvodu se vyvolala uměle energetická krize, aby se energie, která se produkuje za násobně nižší ceny, za jaderných elektráren primárně, aby se prodávala a hlavně zpětně nakupovala draze, aby tím se zaplatily ty investice do OZE. Takže ono je to všechno prostě jenom taková chiméra, taková fantasmagorie, která doopravdy Evropu bude stát všechno, co se tady budovalo. A ještě padlo jenom jednu takovou zajímavost. Jak říkala tady jsme hovořili o tom navrátit zase zboží na železnici a na lodě. Už v 80. letech v Německu jsem studoval, tam byla vládní politika Zürich auf die Schiene. Jo, zpátky na koleje, už bylo v 80. letech, teď jsme o 50 let dále a podívejte se, jaké máte šňůry kamionů všude napříč Evropou. Jo? Takže ono to všechno, vždycky ta realita je pak úplně někde jinde. Tak dalším tématem, a začnu mluvit pana poslance Niedermayera, je ztráta biodiverzity. Nejčerstvější novinka je momentálně kus legislativy, který, a tady to asi řeknou víc ty odborníci, vlastně tam došlo takové havárii, která je teda vlastně unikátní, kdy tam prostě byl dohodnutý trialog, všechno vlastně bylo dohodnuté a najednou prostě to neprochází radou, já jsem velmi velká jednání. Vy osm asi víte docela dost, zkuste krátce zase to povědět. No, já jsem sledoval hlavně v parlamentu, kde to taky prošlo v určité krizi. Ona i komisi sledovala na tom, že to nebyl úplně nejpovedenější návrh, což je jako hodně nešťastný, protože potom jak v radě, tak v parlamentu je velká snaha to přepsat, ale jak když se představují úplně jinak. Já jsem byl jeden z těch, který podpořil, aby se to do toho trialogu dostalo a jsem rád, že si to udělal. To je to relativně malá skupina poslanců, která to v parlamentu zachránila. Teď jsme tam, kde jsme. Já trochu vnímám, já můžu to mluvit jenom za ten parlament. Za radu by pravděpodobně kolega věděl víc, ale v parlamentu se trochu rozjela jako kombinace předvolební atmosféry s tím, že některý národní nebyl jako úplně jako dobrý. Ale tady říkám,
Tady je ten velký rozdíl proti klimatu, kdy u klimatu existuje záchytný bod, což je vlastně ten klimatický zákon. Jsou to pařížské závazky. Já tady slyším opakovaně, že jsme přišli s nějakou novinkou. Já mám pocit, že první klimatický cíl EU byl stanovený v roce 2008, jestli se nepletu. Systém emisních povolenek vznikl v roce 2003 jako určitá proxy pro zdanění externalit a tak dále. Čili to jsou velmi dlouhodobý, velmi dobře nastavený politiky. Bohužel v té oblasti životního prostředí a biodiverzity chybí ty dlouhodobé politiky a některé ty fajly spolitizují plus. Já mám pocit, že v tomhle návrhu komise neodvedla jako úplně dobrou práci, ale doufám, že není všechno ztracené. To jsou důležité věci. Optimismus pana Vítka i vlastně pana ministra je to, že se těsně po volbách to projde, protože by to bylo vlastně velký problém, ale tohle jsem říkal trošku konkrétně. Myslím, že i tak tu obejte s ochraně přírody, která... Ano, doplnit. Tak tam v současné době obecný přístup byl přijat, loni na podzim. Česká republika hlasovala pro návrh, takže dokonce jsme byli ten jazyček na vahách, který převážil do té většiny, takže to v radě prošlo. Samozřejmě po těch triadozích se to do té rady vrací a v současné době je tam největší blokace ze strany Francie, takže pokud by ta blokace ze strany Francie a jejich jakoby skupiny zemí, které ona má pod sebou, to zablokovala, tak samozřejmě to může spadnout postupně. Ale může se stát, že Francie tam si je zase přijde nějakým pozměňovacím návrhem a znovu se to vrátí. Takže to rozhodnutí to není, ale jistý to taky není. Tak já jsem využil vyslovně tady, že jsou vyslovně odborníci. Další ten dotaz je, kam by dál měla postupovat Evropská unie v ochraně biodiverzity? No, já asi taky ale budu reagovat na to, protože jsem to taky nesledovala, když se vlastně dělala ta diskuze o zákonu obnově přírody, kde se vlastně, jak říkal tady pan Dobrymajer, stala taková jako předvolební panika, kdy vlastně evropští lidovci, kteří stále jako zavíjili na klimatickou politiku, zjistili, že vlastně je důležitým i týká jako konzervativci a často třeba i ty krajní pravici. A řekli si, dobře, tak jak to teda uděláme, jak dostaneme zpátky. A vlastně historicky přestala fungovat taková ta kompromisní dohoda mezi evropskými socialistama a evropskými lidovcima. S tím, že liberálové to tam nějak moderujou. A začalo vyloženě jako hlasování o některých částech toho zákona mezi přesporou pravicí. Tam my máme jako v Europarlamentu je to svý pravidlo pro den sanitér, když si třeba nehlasuje jako bez krajní pravicí, jde, to porušil pan Vondra, historický podpovém, když se hlasovalo Euro 7. Že se věci nevydávají. Potom? Zkusíme tu diskuzi. Nebudeme mluvit, který tady nejsou. Zkusíme všeobecně, jak si jít spíš jenom svůj názor a ne na někoho jiného, aby jsme měli kultivovanou diskuzi. Já se ovládám, jestli to vyzývá nekultivovaně nebo nedemokraticky. Jako pro mě je to důležitý téma, protože ta politická strategie, zatím jako ekonomická politika prochází, vlastně už je to jako primitivní další krok. Takže to, že vlastně přestalo platit takové kompromisní země a ty zákony přestaly procházet, nebo vlastně začaly procházet do naše školy. Můžete jít prosím vás na domluvě, který mám uživit? Tak kolegové, tady se vyjadřujeme zejména k tomu, co znají z toho praktického života přímo z parlamentu. Já si myslím, že tady je podstatná jedna věc. Za prvé, například u nás to je tak, že v rámci koalice stačilo, tak tuhle tu chvíli my ani nevíme, jak budou vypadat další frakce, jak se to vlastně posvádá po volbách. To znamená určovat, jak kdo bude hlasovat po volbách, teďka je podle mě úplně předčasný, proto já tomu nebudu věnovat. A možná se vrátím k tomu, jak jsi to otázku asi myslel, jak to vnímá každý z nás osobně. Každá země má pro biodiverzitu úplně jiný podmínky. Všichni víme, že máme dneska 10x větší půdní celky, než má Rakousko třeba. Že jo? Tak se naši rozdílný pohledy, že vyjadřovat se k tomu, jak se bude vlastně potom chovat,
Evropský parlament, když teď ani nevíme, jak budou vypadat frakce, téměř nejde. Kolegové, kteří tam sedějí, tak mají nějaké informace, ale i ty se můžou měnit podle toho, jak se pak přestrukturalizuje vlastně ty jednotlivé frakce strukturalizovat. Z hlediska biodiverzity a všeho, co vlastně se týká Green Dealu, čas plyne. Já jsem nechtěl užit kolegu, to nevadí, já jsem nechtěl nechat, aby se to domluvit. Tak z hlediska toho, jakým způsobem přistupovat k biodiverzitě, to je jako úplně ke všemu v ochraně životního prostředí, včetně Green Dealu. Když jsem říkal, že nejdůležitější životní člověk, tak kolega správně nekroutí hlavou, to on musí, to chápu. Ale podstatný je, že jakákoliv věc, která se posuzuje v lidském konání a politika je nejpřirozenější řízení společnosti, je normální, tak politice není špatně ani špinavý, tak se musí vždycky uvažovat, jakým způsobem potom to dopadá na člověka. My máme v naší koalici, možná to něco bude říkat kolegu, který se jmenuje Zdeněk Jandejsek, je to dlouholetý prezident agrární komory, takže nikdo ho nebude jistě naškávat z toho, že to je nějaký dezolát a dezinformátor, když to je dlouholetý předseda agrární komory nebo prezident. A vidíte, ten má třeba, já se ti nechtěl zdržovat, ale ten má absolutně schopnost hodiny přednášet o tom, jak CO2 nemá žádný vliv oproti jiným prvkům na to, jakým způsobem vlastně funguje příroda, jak se pěstují rostliny a tak dále. A je velkým zastáncem toho, že celý Green Deal je postavený na hlavu, protože CO2 je ideologicky ukopený a vylomený z toho celého. Chápu, že bylo to takové co jiného, to je normální, ale já to říkám jako názor člověka, který je dlouholetý prezident agrární komory. Zabývá se zemědělstvím jeho rodina prostě celý život. A na CO2 se dívá prostě úplně jinak než většina lidí tady v sále. A já neříkám, kdo je jako špatný, jenom říkám, že ten pohled prostě může být velice cenný. A ten pohled na biodiverzitu v České republice je hodně určený tím, jakým způsobem jsme tady hospodařili v minulosti, to jsou třeba ty velikosti půdních celků. A budeme-li tady dělat jakýkoliv úpravy, které se jistě budou, které budou jistě vázat na směry legislativy, včetně evropské legislativy, tak se vždycky musí dělat tak, aby neškodili v podstatě lidem, aby zabezpečili potřebnou produkci a mimochodem i celá planeta, která má uživit 8,5 miliardy lidí, se prostě musí chovat tak, aby tam vždycky ten sociální aspekt hospodářský, ale taky potravinový prostě byl. Takže biodiverzita řešit jenom z hlediska, řekněme, živočišní výše nebo další výše, prostě nedává se. Tak Petr Dobrovský. Jo, já na to nebudu reagovat, abych dál nepojistval vašem časem, myslím si, že minuta stačila. Pokud jde o zákon na obnovu přírody, tak přičím z těch obou kolegům, kteří směřují do frakce Evropské lidové strany, vím, že to máte postavení jinak než vaše frakce, tak si myslím, že to, co Evropská lidová strana předvedla v rámci projednávání Nature Restoration Law, je dezinformační kampaň, za kterou by se nemusel stydět ani Václav Klaus. My si musíme uvědomit, že obnova přírody je zcela zásadní pro naše zemědělství, pro naši krajinu, pro to, aby naše krajina dokázala zapytávat přírodní a aby zároveň zvládla rostoucí teploty a změny klimatu. To, co je pro nás zásadní a bez čeho se neobejdeme, je reforma společné zemědělské politiky, protože zemědělství je základním aspektem toho, jak přistupujeme k naší krajině. My tady v tom pohledu a zase na tom posledním zasedání Evropského parlamentu se prostě velmi nešťastně stalo to, že europoslanci našli většinu pro to vypustit společnou zemědělskou politiku. My chceme dál podporovat to, aby od roku 2026 aspoň 10% evropského rozpočtu směřovalo právě do obnovy přírody. A je to věc, která se po volbách bude muset trochu přemyslet, protože právě kvůli tomu nešťastnému poslednímu hlasování je tady ten cíl ohrožený. Ještě velmi krátce k zemědělské politice. Myslím si, že je potřeba prostě podporovat naše zemědělce tak, aby dokázali obstát v tom konkurenčním prostředí, aby se zbavili závislosti na pesticidech a na hnojivech, které se nade nahoru prostě přirozeně, protože výroba je závislá na fosilních palivech a dokázali nám produkovat zdravý a kvalitní potraviny, protože to je ostatně tím cílem zemědělské politiky, nikoli to, aby si agrární lobby a agrární komora zase namastila kapsy. Já se taky vyjádřím k tomu té obnově přírody, protože jako člověk, který byl součástí týmu, který vyjednával globální rámec pro biodiverzitu za EU, který informoval přesně tady tohleto a jako člověk, který strávil příliš mnoho času obnovou přírody a sledováním legislativního procesu, si musím podotknout to, že zásadní problém tomu dělalo belgické předsednictví, které v naprostém rozporu s jakýmkoliv úzusem
vlastně přemlouval Maďary, aby vlastně byli toho rozhodující váhou a tímto nás dostali do tohoto problému, což tady jako si myslím, že by se mělo říkat, zejména jako při tomu, že ty Belgičani to co fakt udělali a tenkrát to myslím rozčarovalo hodně lidí. Ale chtěl bych říct, že já si myslím, že příštím volebním období bude zapotřebí zejména dotáhnout toho závazku 30 na 30, to znamená 30% území EU, aby byly chráněná území a to je velmi složité, protože členské státy nechtějí přicházet s těmi novými nabídkami nových území a myslím si, že jedna z cest, kterou bude potřeba otevřít, bude i nějaká alternativní, nějaký alternativní způsob ochrany přírody i na soukromých pozemcích. A když se bude překročit tu minutu moc, si myslím, že jedním z důležitých věcí, která se bude dít, a myslím, že Evropský parlament taky do toho co má co říct, je prostě snažit se zamezit tomu, aby prostě byla snížena na mezinárodní úrovni ochrana vlka obecného, což je prostě věc, která je naprosto idiotská. No, já se mluvám za tady tohle silná slova, ale myslím, že to vyřešeno dostatečně často. Já začnu dvěma krátkými reakcemi. Za prvé, já se musím vyjádřit k tomu, že energetickou krizi způsobil Green Deal, ne způsobil jí Vladimír Putin, tam je to celkem jako jasný. A Green Deal výrazně jako naopak nás zbavuje té závislosti na palivech, takže tam si myslím, že bez něj bychom na tom byli ještě výrazně buď prakticky. Zároveň, mi se zdá, že občas jako musíme říkat konkrétní jména, prostě když se to víte jako lídra nějaké kandidátky a došlo k tomu, že poprvé po obrovské době byl porušen, s fašisty se nebavíme. Tak se mi to zdá důležitý říct, i protože rozhodnutí o tom, jak to bude s další biodiverzitou, tak je hodně o tom, že jako z našeho pohledu budou dvě možné komise a buď to bude ten současný půdorys plus třeba zelení, protože některé ty strany jako oslabují, takže nějak to jako dopadne, a nebo bude ta komise na půdorysu jako lidovci, konzervativci a vzdálenější pravice, což je taky jako možný a v tu chvíli bych samozřejmě šance na nějakou obnovu přírody neviděl úplně jako pozitivně. Protože ty jako strany dlouhodobě říkají, že to chceme změnit, vykostit a omezit, protože my nechceme tu přírodu tímhle způsobem chránit. Což je nějakým způsobem jako legitimní politika, kterou nabízejí, ale myslím si, že ano, tím, že se ten zákon posunul takhle daleko a bude ho mít ještě nejspíš maďarské předsednictví, tak si myslím, že se celý to rozhodne prostě 10.6., až uvidíme výsledky voleb. A že to bude jedna z těch velkých ideologických věcí, které tam ty lidi budou dělat. Děkuji, prosím, nechte mě nejdřív reagovat tady na kolegu. A ta energetická krize vznikla rok předtím, než vůbec, co se začalo dít pak s Ruskem a s Ukrajinou. Začalo to tím, že se obrátil plynovod Jamal směrem ze západu na východ. Lidé, kteří jsou energetici, sledují to, tak viděli, co se následně stalo s lidskou krizou a to byl vlastně začátek celé té energetické krize. A vlastně ty ceny od té doby prostě jsou tam, kde jsou. Ale k té biodiverzitě. Podívejte se, v tomto, ano, já osobně vám můžu říct, souhlasím s biodiverzitou, s zachováním krajiny, ochranou přírody. Možná se budete divit, já podporuji různé akce, co má Greenpeace nebo Friends of Earth, jo, prostě jsem za ochranu přírody, jak už v Evropě, tak to samé v Africe, to samé v oceánech a tak dále. Ale vy to máte zásadní protimluvy, jo. Tady taky kolega říkal, nepotřebujeme maso v Evropě. No a ono se říká, i zemědělství není třeba v Evropě, takže vlastně tím to celé 30-30 zemědělství se vytěsňuje a budou se dovážet základní produkty, ať už rostlinné výroby, tak i živočišní z Jižní Ameriky, z Afriky a tak dále. To znamená, to mi řekněte, jak teda všechny ty lodě, které jezdí na mazut, jak teda přispívají k té ochraně klimatu a k dekarbonizaci. To samé máte s tím skapalněným plynem. Jo? Udělali jste dálnici z Atlantiku, kde se vozí plyn, kde Američani nám ho prodávají za 7násobek vlastní ceny, kterou vidí v Americe. Tak jo, já dám slovo teďka panu Sedláčkovi, protože už mě před třemi nedělami říkal, že budeme se tady k doktorovi, takže já jenom vyjde stručně zareagovat asi jenom dvě věci. Nebudu bavit o energetické krizi. Euro 7 byla norma, která byla pro český automobilový průmysl devastující. Víte, kolik dělá český automobilový průmysl HDP České republiky? Přibližně 12%. Jo, 12%. Jo, to znamená, že naše země je výkonně závislá na automobilovém plynu. Tato norma se podařila Alexandr Volnel byl zpravodajem tohoto návrhu za parlament, společnou prací vlády České republiky, kde sedí všechny pět stran pod vedením Martina Kupky za ODS, je to zase blokační menšina v radě a podařilo se ta norma přizpůsobit tomu, aby byla proti firmy,
stravitelná. To znamená, že to není, není to ničení emisních limitů. Naopak, ale pouze se náběh emisních limitů prodlužuje a omezily se ty náběhy časové zvíře, aby se ty firmy dokázaly na to připravit. To za prvé. Takže to byl společný úspěch, jak teda Alexandra Vondry a vlády České republiky. Druhá věc, Alexander Vondra hlasoval pro Nature Restoration Act. Takže tohleto jako musíme na rovinu, že to pro ten zákon o budově přírody, jo. To znamená, že žádný tady nálepkování, že to je nějaký jako kamarád tady Orbána nebo IDE nebo tak. To prostě byl návrh, který prošel, je zlatem Alexandra Vondry. Takže to bych jako tohleto nálepkování musím se ozvat a poslední věc jenom. Myslím, že koalice Spolu nikdy neřekla, že je proti omezování ochrany přírody, nebo že je proti klimatické změně, nebo proti boji s klimatickou změnou. To jsou prostě nálepky, které prostě nejsou férové a nejsou pravdivé. Co my říkáme, že to jsou dvě nohy. Ochrana přírody, ale i konkurenceschopnost. A nejde prostě dělat jenom jednu z těch dvou noh. Já moc děkuju a já musím stále poděkovat tady panelistům, že ta diskuze je kultivovaná, že mně se to líbí, protože já jsem byl na právě tady s panem kolegou na diskuzi, kde bylo České podnikatelské fórum pro udržitelný rozvoj a kde byli také kandidáti a tam si někteří kandidáti vysvětlovali jedné strany, která tady není, jinému kandidátovi strany, která zde zastoupená je, že se dotyčný má nastudovat fyziku například. On je fyzik. Já to nebudu dál, ale myslím, že jsme teďka krásně přišli k vlastně k vlastní změně klimatu. A nechci probírat, jestli je reálná, není reálná, to si tady každý myslím, že v tom sále si to prostudoval, má to dostatečně prostudovat. Ale já se teďka chci zeptat na okus jinou věc. Ty mitigační a adaptační opatření jsou velice náročné a podobně, ale myslím si, že jsou tam velikánské šance na to, aby to posunulo to zemi úplně někam jinam. Některé země se toho dobře chopily. Příkladem pro mě je například Dánsko. Ale ovšem se jedná o to, abychom se nebavili třeba o tom, jestli ty auta budou elektro, nebo jestli budou na benzínový motor nebo naftový motor, ale jestli opravdu tady v té Praze potřebuje tolik vlastně těch aut například, nebo vůbec, protože potom nakonec se sem nikdo ani včas nedostane na veselu. A jestli prostě ta... Ne. Já bych hrozně ráda řekla, že to bylo individuální odpovědnost v Praze, ale nebylo to okručení, bylo to prostě tím, že jsem postupovat špatné tramvaje. Vy jste přišla poslední, ale další to nestihla. Ale protože jsem byla začtená do podkladu, takže to... Ale... Já jsem to nikdy nikomu špatného auta, ale... Jednou se mi přistalo. Jaký byste měli šance vlastně opravdu ke kvalitativní změně, která může tu Českou republiku posunout někam dopředu? To by mě hrozně zajímalo. Tak já myslím, že nás může posunout nejenom ekonomicky, ale i z hlediska kvality života. To nás může posunout na tom odvedla jako velkou práci modernizací. A proč nás to posune ekonomicky dopředu? To proto, že vlastně to transformace urychlí některé investice a investice urychlí HDP. Samozřejmě stane se, že některé firmy to nedají, z toho budou vynout nějaké ztráty, ale u nás přispěním toho, že na to dostaneme pár set miliard korun z EU, to bude mít ekonomický plus, ale já myslím, že bude ještě větší ten plus z hlediska kvality života. Když se tady bavíme taky o biodiverzitě, o těchto věcech, ale to mě je podstatný jako dělat, co se dá pro to, aby moje děti mohly mít kvalitní život. Já před 5-10 lety bych asi pochyboval o tom, že mojí generaci se ta klimatická změna dotkne. A je to omyl. Samozřejmě by se nám to týká. Mimo jiné to potvrdil Evropský soud pro lidský práva, když vyhověl té žalobě švýcarských seniorek, který řekli, že se jim nekonání švýcarské vlády podepisuje na jejich kvalitě života. Čili já, z mého pohledu je to jako úplně jako jasná věc. A ten hlavní trik jsou ty technologie. Nyní elektřina
vyrobená z obnovitelných zdrojů, včetně toho, že samozřejmě, že ta produkce musí mít adekvátní kapacitu. Takový to, že každý obnovitelný zdroj za sebou má elektrárnu, to je samozřejmě blbost, těch elektrárnů musí být tolik, aby zajistili tu dodávku, nikoliv tolik, aby zálohovali jednak jedné obnovitelný zdroje. Ale to je ta nejlevnější energie, to, že teďka v Čechách ten silová elektřina stojí 2,50 Kč, to je úsledkem toho, že už my jsme začali investovat do obnovitelných zdrojů a tím, že máme dostatečnou propojitelnost s Německem, který tlačí ceny dolů. A kdybychom byli chytřejší, kdybychom rozvíjeli tu novou energetiku, tak bychom neměli teďka vlastně obden poledne nulovou cenu elektřiny, protože bychom měli větší flexibilitu a větší úložiště. Čili z mého pohledu právě to, že ty technologie se tak radikálně změní, tím, že vytvoříme pro ty firmy stabilní rámec, aby ty do čeho mají investovat, vytváří tu šanci, že to zvládneme s ekonomický plus a ještě zvětší zlepšení kvality života. A ještě bych jenom jednu krátkou poznámku. Já myslím, že evropská zemědělská politika se musí zásadně reformovat. Já o tom mluvím s Českou komisem, mluvím o tom s naší politické skupině. A jen pro informaci bych doplnil, že tuším v roce 2022 zemědělský přebytek Evropské unie byl 46 miliard euro. Čili nějaké informace o tom, že likvidujeme naše zemědělství a nepravdě své místo, z hlediska čísel poděkud mohají, ale byly dobrý si vlastně věci občas kontrolovat. Děkuji za optimismus. Já jenom tady ještě, jak bylo to Euro 7. Euro 7 nebylo plně klimatické euro. To je euro, které má především chránit zdraví obyvatel před škodlivými emisemi a především částice. Tak to je doplněk a paní Škodníková. Přesně vlastně souvisí, protože když se díváme prostě na kvalitu života, tak se koukáme nejenom na to, jako, jak moc budeme se prostě oteplovat, ale koukáme se i na to, jaká je kvalita ovzduší, jak se nám bude v našem městě. Ale já bych vám chtěla udělat to, že bychom se bavili moc jako o autě, to by bylo trošku jako zvláštní, ale stejně by se mi chtěla říct jako o tom automobilém průmyslu, že mi vlastně jako asi je jedno, co se stane s evropským automobilovým průmyslem. Přestože máme jako 12% HDP v něm, máme tady spoustu lidí, že zaměstnaní v Česku, tak to ale neznamená, že to tak musí být naplněno. Jako co my musíme doopravdy udělat, je najít pro ty lidi důstojně zaplacenou práci, kdy prostě nejsou vystavovaní podmínkám, které jsou zdravotně nebezpeční, kdy prostě mají vysvětlí, mají rekvalifikace, mají odbory, mají silnou kolektivní vyjednávání. My teď to v tohoto chvíli samozřejmě jakoby hodně jedna z autoprimesů, ale když se podíváte na ty případy spravedlivé transformace v Evropě, tak hodně do případů dobrý praxe je třeba na západě nebo v severní Evropě, a ne tolik třeba u nás na střední a východní Evropě, a to je taky z toho důvodu, že typicky v tom automobilovém průmyslu hodně těch věcí nemají majitele tady, ale nikde jinde. To znamená, že ten tlak na tu spravedlivou transformaci, na tu modernizaci, na tu rekvalifikaci těch lidí tady prostě není. A na to my musíme tlačit jako z toho energetického hlediska, protože my nemůžeme spoléhat na to, že těm lidem se prostě najde práce, kde budou dál v automobilovém průmyslu, který ať už bude splňovat normy Euro 7 nebo Euro 6, je to jedno. My potřebujeme jako o ně se postarat a jen zajistit tu práci. Jako to je ta příležitost a my vlastně víme, a pardon, my víme, že ty rozdíly mezi kvalitou života a ohodnocením mezi novými státama v Evropě a těmi starými státami, ale to jsou opravdu velký, dostáváme třetinu mzdu, je to v Německu. A to je podle mě ta příležitost, která ta evropská klimatická politika se svojí modernizací a se svýma investicíma přináší. Děkuji za slovo. Já předešlu na začátku, jsem nasednul do úplně správného, tak jsem se měl. Je to hybrid a myslím, že to je cesta vpřed, kde to je opravdu ekologicky, jestli to je na 100 kilometrů. Ale to, co bych chtěl říct, je to, že to je, když jsem tady poslouchal pana Niedermayera, to by člověk úplně se zaradoval, jak to všechno funguje. Že? Je potřeba si úplně natvrdo říct, jaká je pozice České republiky v těch věcech, které pan Niedermayer odevším si k němu vůbec, nemyslím jako na ně osobně, ale na ty věci, které řekl. Jak funguje? No tak v České republice odchází spousta firem. Já například jsem přijel dneska z Děčína, tam jsou loděnice a další firmy dneska absolutně na pokraji ukončení činnosti, protože prostě nezvládají, protože máme nejdražší energie například. No. Tak můžete tady jmenovat hodiny. Já teďka, že všichni tady, jak sedíme, tak jezdíme v kampani, navštěvujeme 3-5 měst denně po celé republice a v podstatě je to úplně ve všech městech stejný. Ta krize prostě tady je, máme nejdražší energie, čili mluvit o tom, že jsme díky tomu, že jdeme na obnovitelné zdroje, že máme levnou energii, nebo v tom duchu nějak se vůbec tvářit, to je úplně obráceně, to je úplně nesmysl.
Druhá věc je, že to jsou ceny energie. Druhá věc je automobilový průmysl. Tak jistě všichni jste viděli, že včera Mercedes oznámil, že ustupuje od elektromobility. Jo. To neříkám, že to bude tak nebo tak, ale že to není tak, že elektromobilita přijde a všechno to zahrání. Všichni tady víme, jak bylo těžší z hlediska rozvodní soustavy a tak dále. Čili my teďka ani pořádně nevíme, jak tyhle věci budou fungovat. Nikdo nedokáže odhadnout. Ale to, co je úplně jasný, je, že v tuhle chvíli bude před novejma europoslancema stát velký úkol vracet věci zpátky na koleje. Já jsem tady jeden příklad, a to je ten přesun zboží, 75% máme a přejedeme 5%. Takových tak věcí by se tady dalo jmenovat celá spousta. A ten optimismus, že to všechno dobře dopadne, jenom proto, že jakoby si přejeme ideologicky, který je prostě úplně vytej, fungovat to nebude a my se musíme pokusit, protože máme naštěstí přece odhlednější, taky nikdo neřekl, nejenom tyhle eurovolby, máme dva roky, kdy budou čtvery volby, kdy budou krajský senátní a hlavně to poslanecký senátní příští rok, my se musíme pokusit otočit směřování České republiky ve všech oblastech, včetně Šorajů, který není kolega z ODSky. Já bych ho asi hodně naštval, kdybych řekl slovy, pan minister Kupka, minister se dopravy, který nemá vůbec, to tam ovládá, osmhlává na konda lidi, ještě z doby Bárty. A veškeré věci, které se tam dějou, tak jsou úplně mimo to, co říká pan Kupka, když stojí mluvčí do televize. A to bych, že bych teďka byl napomenutý, ale tak to prostě je. Čili musíme se pokusit nejenom v rámci Evropského parlamentu, ale i těch dalších voleb dostat do pozic normální lidi, kteří mají svět normálně a reálně, a pokusit se Českou republiku vrátit zpátky do pohledu. Děkuji, Petr Dobrázký. Děkuji, já jenom na úvod, který, že bez obnovitelných zdrojů bychom tu energetickou krizi zvládali ještě mnohem hůř, protože bychom potřebovali spalovat ještě víc toho drahého plynu, který tlačil ceny energii nahoru. Je mi skutečně líto, že ve svých 22 letech tady musím vysvětlovat, jak funguje trh a jak funguje ekonomika nikomu, kdo je poznání starší. Abych odpověděl na tu otázku, v první řadě je dobrý si říct, o co nepřijdeme tím, že budeme řešit klimatickou krizi. Je to asi měsíc zpátky, kdy Potsdamský institut pro změnu klimatu, což je v Evropě skutečně špičkové vědecké pracoviště, vydal studii, podle které v roce 2050 můžeme přijít až o 38 bilionů amerických dolarů, což je asi pětina HDP, který můžeme dosáhnout v roce 2050. To pro představu, samozřejmě některý země tím budou zasažený víc, některý méně. Pro představu to je tolik, kolik třeba v současné době Česká republika vydává na důchody z našeho státního rozpočtu. Pro nás je to ohromná příležitost a myslím si, že ukazuje se zase Climate Action Network vydali studie, se nám ty investice až čtyřnásobně. Můžete ten motoristů. Jaký škody, jakým škodám je lidi, tak je to ještě víc. Já jako nechci narušovat představy, tady mi kolegu o tom, jak se vyrábí auta, ale to skutečně není tak, že my tady vezmeme hroubu kou v České republice a z ní plácáme prostě to hotový auto. To je skutečně komplikovaný výrobní řetězec, kdy my jako malá ekonomika, která je velmi závislá na okolí, jako nemáme tu sílu na to zručovat, co se bude dít tady v České republice. Ty trendy v Německu i v zahraničí jsou zcela jasný a jediné, co můžeme udělat my, si český automobilový průmysl je se na to adaptovat a připravit. A vedle toho, co považuji za důležitý právě v rámci evropské spolupráce, tak je zajistit to, aby z České republiky nemizely pracovní místa, ale aby to ten náš průmysl a ty regiony, které jsou na tom závislí, zvládly. Myslím si, že to je zejména důležitý prostě s ohledem na to, že máme volný pohyb kapitálu, práce a tedy. A proto já opakuju, že my navrhujeme, aby byl speciální fond, který bude ve výši 1% evropského HDP, který právě tady to umožní. Mě zajímá, jaká bude budoucnost automobilového průmyslu v České republice, protože na tom hodně záleží. Myslím si, že v tom máme příležitost mimo jiné vyrábět třeba vozy pro hromadnou dopravu. Děkuju. Tak jo, pan Holub. Tak já bych podepsal to, co tady řekl pan Niedermayer. A dokonce ještě bych dodal, že taky podpořil ten Nature Restoration Law, civil dárci. Už jsme tady o tom bavili, kdo to dělal. A dokonce bych jako souhlasil i s vámi, protože taky si myslím, že je potřeba vrátit osobní dopravu na kole. Podle mě bych mohl jenom dodat, že mimo 10 000 nových pracovních míst, jak v elektroinženýrství, tak ve stavbnictví. A to napříč kvalifikacemi, to znamená nejenom těch výkonných kvalifikací, ale právě úplně tak dodat, co jsou například dvě odvětví. Myslím, že tady zásadní moment, kdy
v mnoha oblastech najednou dochází k situaci, kdy si nebudeme postižení těmi 40 lety vlastně té doby, kdy tady u nás vládli nějací bolševici, kteří nás brzdili v době, kdy Západ šel inovativně dál. A vlastně ta startovací čára se v nových oblastech přibližuje právě v těchto rocích, těchto dnech. A je to jenom otázka naší vůle, jestli tady budeme mít továrny na baterie, jestli tady budeme pokračovat třeba v té už tradici zrovna podrožitě ve výrobě čipů, jestli budeme opravdu tou zemí, kde vlastně ty kapacity výrobní pro technologie budoucnosti budou opravdu naplňovány. A tady bych ještě zareagoval na pana kolegu, který tady popíral klimatickou změnu a zaklínal se zemědělci. Víte, že zemědělci a zemědělská lobby je jedna z těch, které jsou nejvíce aktivní, kdykoliv je nějaká environmentální legislativa, aby se v ní zohledňovala adaptace na změnu klimatu. Víte to? No, tak proč si myslíte, že si nejsem spokojený? To přece nemá souvislost. Děkuju, pan Nádier. Jo, já první mě hrozně zajímala ta osmihlava anakonda, jako pro přemýšlení, jestli má jedno společný břicho nebo osm různých, to bylo opíšu rád. Jo, spadnějící. Jinak je to samozřejmě hlavně příležitost. Jo. My teďkom jako Česko máme možnost se výrazně posunout a je tady spousta nízkovisícího ovoce, který se dá dělat relativně jako rychle. Takže toto zateplování, kde prostě ano, to, že během dalších 10 let zaplatíte výrazně méně za energie a tím pádem se měsíce vrací třeba do 5-6 let, je prostě super snadný a jenom velmi těžko se dá říct, to se jako nevyplatí. U veřejných budov je to třeba úplně jako no-brainer, co prostě musí stát. Stejně tak v dopravě máme obrovský potenciál pro vyšší efektivitu. Zároveň všechny tyhle nové technologie, které si bavíme, mají prostě jako nějakou vstupní investici, ale průběžný výrazně nižší náklady. A co je na nich podle mě ještě jako super krásný a málo se o nich mluví, oni jsou v důsledku poměrně hodně kapitalistický, protože, a teď přijde ten šok, Česká republika je třeba extrémně zatížená tím, že máme hodně koncentrovaný průmysl a podniky, jsme konec konců světově dobrý průmysl kapitalismu a jsou to právě obnovitelné zdroje, nebo taky teplní čerpadla, který umožňují tu výrobu výrazně víc rozmístit, rozstýlit, udělat decentralizovaně a zbavit se toho, že máme prostě někde 8 velkých fabrik, který ovládá jako 5 papíků, který se sází v sakách a stěžují, že by jim stát měl dávat víc. My se můžeme takhle posunout a konečně tu naši ekonomiku dostat výrazně víc malým a středním podnikům než další generace, a to bych akorát třeba taky dělal. Já se omlouvám, já si odskočím, ale není to, protože by mě nezajímalo, co A děkuju. Samozřejmě transformace naší ekonomiky. Velké téma, krásně se o tom hovoří. Jo, vidíte, teda mám nějaká léta, tak si pamatuju, když se slibovalo, že poručíme větru dešti, a když se slibovalo, až nastane socialismus, a když se někdo ptal, kdy nastane, tak vždycky byla odpověď, hlavně musí soudruhu věřit. Jo, prosím vás, říkejme si trošku realitu. Základ transformace nebo funkce moderního státu. Česká republika, my jsme ryze exportní ekonomika, která vycházela z přesného strojírenství všeho možného dalšího. Ale je to moderní civilizace, jde na energetice, energetické politice. Tady fakt to není, tak různě balancuje zleva doprava. I tak byla diskuze, jak se nám podaří Dukovany. Sami víte, jak to dopadlo. Přečtěte si třeba článek bývalý generální ředitel ČEZu, pan Míl. Jak jste hovořili tady, že nemáme úložiště. No nakonec Česká republika bude celá jako úložiště přebytku energie z Německa. Když v Německu bude hodně poukat a svítit sluníčko, pošle se to k nám, takže se bude posilovat přenosová soustava. Když budou mít nedostatek, tak se teda zapnou Dukovany nebo Temelín a pojede na plný výkon. Takže to prostě nemůže fungovat. Ano, takže ta transformace musí být, ano, ale zatím nikdo neví, jaká a kam, co tady bude 10 milionů prostě národ, čím tady budeme zaměstnaní, všichni úředníci nebo já nevím, aktivisté, nebo nakonec to povede k tomu, že bude nepodložený příjem, který bude nějakým způsobem přežívat, k tomuto nakonec vede, jo, protože tady v Evropě se snažíme dělat něco, kde zbytek světa je už prostě dávno někde jinde a nesouzní s tím, co se tady Evropská unie snaží. Bohužel to tak je, ale uvidíte to všichni. Dobře. Zbytek světa má nějaký čas, zbytku světa má i konec, zákaz vlastně prodej nových automobilů na fosilní paliva, což tady v Evropě, nechme to takhle být. Mám tady otázku od kolegyně, která je jako trošku by mimo, ale určitě do toho patří. A to je welfare zvířat. Hodně politických stran slíbilo třeba prosazovat zákaz klecových chovů,
podepsali to a některá další opatření, tak aby nebyl dlouhé transporty zvířat a podobně. Dopadlo to špatně, jak mám od kolegu referováno. Není to moje to. Velmi krátce prosím k tomu, abychom pak mohli udělat nějaký závěr. Jo. Opravdu všechno nevím. Já mám pocit, že jsme k tomu měli nějaké rezoluce. Já vlastně nevím přesně, jak je to s těma kompetencema EU versus národních, ale já osobně podporuju tady tomhle iniciativy, který se snaží dostat nějakým výzkumáním vlastně sebou, ale nejsem si opravdu jistý, v jaké situaci to je udělno. Takhle já jsem byl asi chtěl slyšet. Pardon. Já to taky podporuju. Zároveň vím, že je to jako jedna z věcí, kde vlastně občany jsou jako mimořádně angažovaný strom. A jakože vlastně ty poslanci, ty poslanci tady u nás dostávají neustále jakoby výzvy, aby se to podpořilo. Ještě tak není, to netuším. Existuje to výbor, který se týká ochrany zvířat, ale přesně to mě zůže. A proč ty věci neprošly, přesně, ta kampaň byla velmi efektivní, před takovou poslední mandátem Českého města. Toto téma patří mezi takový témata, když to řeknu, že to jsou hodně populistický, tak budu nařčen, ale nikdo si nedovolí říct, že podporuje nevhodné podmínky pro život jiné. To je úplně jasný, všichni řekli, že to podporují, že by rádi. Na druhou stranu podobujte si někdy o tom, že se zemědělce má, zemědělce opravdu prostě často navštěvujeme. Máme hodně kolegů i v těch protestech, které teďka probíhaly zemědělský, teďka byly zrušený, to asi víte, že zejména s ohledem na Slovensko. Ale ty zemědělci, nikdo z nich, nikdo, včera jsme třeba byli trhovým šepánově ve firmě Rabit, což je firma, která vyrábí krádem, vyrábí produkty, krádí kůži, krádí činasa. A musím říct, že jednoduchá věc, nikdo se zemědělců nechce přece ubližovat zvířatům, to je jasný. Ale zároveň, jakoby víte, kolik potřebujeme soběstačnosti vyrábět, produkovat jednotlivé komodit. My jsme za posledních 30 let ze 100% soběstačnosti v ovocnářství, ale i právě ve výrobě masa se dostali do situace, že dneska vyrábíme jenom 60% a třeba u vepřového masa 40% toho, co spotřebuje. Ano, tady kolegové, když se bavíme o tom, po energetice, která si souvisela klidně, my tady budeme vyrábět atomové elektrárny, což je samozřejmě dobře, energii, kterou budeme saturovat v Německu, když nebudou mít vítr a slunce, znamená, tak si budeme sem dovážet prostě maso. Já si myslím, že ta hranice. Poslední je tak tomu, netvrdím, že má být 100% všeho vyrobeno u nás. Ale jestliže už dneska vyrábíme jenom 40% toho, co jsme vyráběli ještě nedávno z hlediska třeba masa, tak debata o tom, že to všechno je v pořádku, jistě naraz v pořádku to není, a proto je to jako u všeho s mírou. Jistě zvířata netrápí, ale říct, že zakážeme všechny chovy, které nejsou úplně vhodný, prostě není rádi. Trápit zvířata jenom trochu. Já si dovolím reagovat mimo jiné ty zmíněný ovocnáři, tak mimo proč se ovocnáři v České republice a Evropě potýkají s problémy, tak je právě změna klimatu. Viděli jsme měsíc zpátky, že prostě ovocnářům zmrzla úroda. V Čechách to bylo až 100%, na Moravě to bylo nějakých 50%, což je skutečně tristní. A to je přesně to, co je vytlačuje tady z toho sektoru a co nás dělá závislými na dovozu nekvalitních a levných potravin z zahraničí. V ochraně zvířat v roce 2020 vznikla občanská iniciativa za konec doby klecový. Tu podepsalo asi 1,5 milionu Evropanů a Evropanek, takže na to konto se tím musela začít zabývat Evropská komise. Evropská komise slíbila v tom současném mandátu připravit legislativu, která ukončí klecový chovy a ukončí utrpení zvířat. To se bohužel nestalo. Nic takového na stole není. To znamená, že v tom tématu, který si myslím, že velmi na něm záleží velké části občanů a hlavně záleží na tom, jak se zachází v Evropské unii se zvířatama, protože v Evropské unii je jenom 300 milionů zvířat ročně trpí právě v klecových chovech, tak je zcela zásadní. My z toho důvodu chceme, aby vznikla na evropské úrovni strategie, která bude komplexně nastavovat podmínky konce utrpení zvířat v Evropské unii, a to samozřejmě ne tak, že nikdo nebude moct ke zvířatu ani prostě přijít na kilometr, ale tak, aby to skutečně bylo opět průnik toho, co je výhodný pro, co je důležitý pro to, aby jsme měli zdravé potraviny, co je důležitý pro zvířata a co je důležitý pro klima.
ten důvod, proč tomu nedošlo, je úplně stejný, že to tak, i když se bavíme o tom o Nature Restoration, když se bavíme o společné zemědělské politice, a to je prostě agrární lobby, která vidíte, že stejně jako dopravní lobby má a padla na jich osm, možná i víc, část z nich je s náma dneska tady v té debatě. Zpátky k ochraně zvířat. My proto chceme, aby byla některým z budoucích eurokomisařů přidělena právě kompetence připravit tu komplexní strategii, která zajistí nejenom to, kdy a jak skončíme s klecovými kovy, a myslíme, že můžeme skončit s klecovými kovy do 3 až 5 let v celé Evropské unii. Když to jde v Česku, tak to v Evropě jde taky, to tak většinou je, protože v Česku ty věci jdou pomalu. Ale zároveň končí utrpení zvířat v těch jiných oblastech, ať už jde o ochranu vodních živočichů, ať už jde o transporty zvířat a krutý zacházení tady v tom, nebo podporu rostlinného stravování. Tak jo, Adam, já si myslím, že určitě je zapotřebí dbát na to, aby se zlepšovaly podmínky toho zvířat. A osobně si myslím, že je i potřeba vytěsňovat klecové chovy, jako tedy záměr na to, že to takto nepraktiku. Zároveň si myslím, že podstatným způsobem, který bude dostatečně udržitelný a těm chovatelům, který už teďka vlastně jaksi chovají ty zvířata v těch klecích v souladu s pravidly, která v tu chvíli platí, aby prostě to bylo udržitelné jako odsun vlastně od těch klecových chovů. Je to prostě otázka, jaké transparentnosti a zase jistoty toho soukromého sektoru. Ale nicméně jsem přesvědčen, že bude potřeba, a to chcete nevážit na předřečníka, že bude potřeba prostě se dostat zpátky k té konzultaci s Evropskou komisí, která se doteďka zabývá iniciativou a posunula jaksi ten moment tou občanskou iniciativou a chce mít další konzultace. Já jsem na ně velmi zvědavý, doufám, že budou dostatečně informované, což neužel tak v tom evropském legislativním procesu. No. Zároveň bych chtěl ale utevřít takovou provokativní debatu. To je, že ve chvíli, kdy budeme mi tady zpřísňovat pravidla, tak bychom měli být připraveni v podstatě udělat něco jako ten uhlíkový přeshraniční mechanismus. To znamená, jak si nenechat vlastně utéct to porušování těchto pravidel, nebo jak si to nastavit, které je méně přísně někam do zahraničí. Protože o tom se tady nebudeme. Tady se bavíme o tom, jakým způsobem budeme jenom naše pravidla vlastně zpřísňovat, ale to, že nám potom budou týkat vlastně importy, které tato pravidla dodržovat nebudou, to už jaksi nezaznívá. Myslím si, že teda tohle by mělo být na stole také. Jo? Pokud budeme chtít zakazovat, tak musíme ten pádem taky ale nedovádět. Zvířata, která má tuto chovat. A ještě bych řekl poslední věc, co se týče transportu. Já jsem v jedné z těch iniciativ viděl vlastně návrh zákazu toho, aby byla zvířata transportována přes hranice Evropské unie. Ale myslím si, že je potřeba tyto věci domýšlet i do v tom kontextu, že ve chvíli, když máte třeba asociovanou zemi s Evropskou unií, tak jako je horší převést z Michalověc do Užhorodu nějaké zvíře do předpokladu, že jsou přitom dodržována pravidla. A nebo to zvíře dovést z Kypru do Stockholmu. Myslím si, že i tohle je potřeba jako si promýšlet a v tomto horizontu uvažovat se určitě řekním, u kterých plánujeme, že pro součástí Evropské unie. Ale tak vlastně tak jak si určitě zpěvek. Než tam se vám, pane Bagle, tak prozradím, že když půjdete na to Slido s tím kódem volby 2024, slitečka do a je tam hashtag kód volby 2024, tak tam můžete zahlasovat, komu byste dali hlas. Neukazují, prosím, jenom komu ty dáš hlas. Z dnešních panelistů, ale prosím, pane Wagnera. Tak, ochraně zvířat, tam jsou v podstatě dvě nohy, co se dá řešit. První je skončit s těmi negativními extrémy, kde jak ty klecové chovy jsou jako v rámci dalších 5-10 let řešitelný. Konec konců v Česku jsme už třeba zvládli zrušit kožešinové farmy a nestala se žádná extra katastrofa. Stejně tak se dá mluvit třeba o konci superdálkových převozů, kde samozřejmě pravidla jako jakmile vyjedete do třetí země, tak je to jako blbý, jsou jako příliš primitivní a typicky to blízký přeshraničí nebo třeba vývozy zvířat speciálně na chovy a podobně má nějaký smysl, tam se dá dělat jako výjimky. Co je ta druhá noha je, že momentálně máme ale výrazně hodně veřejných dotací právě do jako chovu zvířat a myslím si, že situace, kdy Evropa i Česko podporují jako zbytečnou krutost za záměrem jako udržíme soběstačnost ve výrobě vepřů,
tak by bylo super, jestli to třeba v roce 84, věřím, že to by jako všichni ocenili, že ty vepři jako máme. Ale myslím si, že dneska už prostě jsme někde jinde a že není jako základní lidské právo, budete mít vepře pětkrát týdně a že prostě si ten trh nakonec jako poradí, to maso se pak může dostat na normální ceny a uvidíme, jak se to stane. Tam se to jako může stát celkem snadno a já věřím tomu, že že odstranění těch špatných incentiv je taky důležitý a nemůžeme mluvit jenom o tom, co zakážeme, ale i co přestaneme podporovat uměle. To si myslím, že je důležitá cesta. Tak jo, a poslední nám zbývá pan Urban. Děkuji, já v řadě těchto témat souhlasím tady s kolegy a s kolegyní. No, ochrana zvířat je velmi důležitá, ale musíte to brát i tak ve smyslu, na jednu stranu budeme chránit zvířata tady v Evropě, naprosto v pořádku. Klecové chovy, já osobně nekupuju z klecových chovů nebo drůbež kupuju, která je z výběru a tak dále. To je prostě osobní volba, já to mám jako princip, držím to. Jo, ale svého času tady se média smála iniciativě SPD na soběstačnost zemědělské a rostlinné výrobě, pokud možno co nejvyšší v produktech, které jsou lokální. No. Samozřejmě tady budeme pěstovat mandarinky nebo banány, pokud to nastane takové oteplení, které všichni slibujete, tak pak by to tady bylo. Jo, ale jedna věc je důležitá. To uvidíte sami, když jedete přes hranice do Rakouska, do Německa. Ano. Tam víceméně je mentalita lokální, že lidé kupují lokální produkty. A zároveň i ta cenová politika je přesně obráceně než tady. Tam, když jdete na trh, tak lokální produkty jsou levnější než ty, které jsou v obchodech. A i ty řetězce, které jsou místní, za kterým máme většinu řetězců mezinárodní. Jo, to jsme taky taková rarita pro Evropě. Tak jdete v Rakousku nebo v Německu do těch supermarktů, hypermarktů, ta vždycky lokální produkce je levnější, nebo prostě má tu cenu danou a ta z dovozu má cenovou prémii, že je to dražší. Ano, takže prostě opravdu podporujeme tady lokálně, tady toto odvětví. Pak to dává samozřejmě smysl. A druhá věc ještě, jak jsou asociační země nebo dohody i se zeměmi mimo Evropu z jiných světa dílů. Dovoz produktů rostlinné výroby a živočišné výroby. Tam najednou se zavírají oči nad tím, že se dováží produkty rostlinné výroby, ví se dopředu, čím vším to bylo stříkáno. Jo, to, co v Evropě už léta je zakázané. To samé živočišná výroba. Dovážejí se ty masové produkty od zvířat, která tady prostě ten poslední zemědělec by si to netroufl v rámci chovu toto dělat, protože okamžitě by mu zavřeli celý provoz. Jo? To znamená, tady zase je takový trošku dvojí metr. A to je špatně. Jo, protože pak celá ta politika nepůsobí věrohodně. Tak já moc děkuji. Já šli tady dotazy. Některé jsem se snažil zahrnout přes své slajdo, některé se nepovedlo zahrnout. Slíbil jsem, že to bude trvat 2 hodiny, což je právě to, protože jsme začali o chvíličku podělit. Takže já jenom prozradím, jaké jsou výsledky tady hlasování. Petr Doubravský 60%, Adam Hrůj 15%, Jiděk Lídemaj 10%, David Wagner 5%, Klára Skolníková 5%, Milan Urban 5%, pan Skalický 0%. Děkuji. Já myslím, že to je... Já moc děkuji. Jak už jsem jednou řekl, byl jsem na besedě, který měl... Já vůbec nejsem profesionální moderátor a byl jsem na besedě s profesionálním moderátorem, kde bylo o něco méně dokonce zástupců stran a byli dokonce na nižších pozicích často. A ta beseda byla zcela utržená ze řetězu. Jo. A tady byste zvládli diskutovat velmi kultivovaně, i když prostě ty názory jsou hrozně rozdílné, tak já si myslím, že naši posluchači si z toho udělali svůj jako přehled o tom a podle toho budou volit. Volby budou, jak je to, 7.8., což shodou okolností je vyvrcholení týdne za klima. Takže doufám, že klimatičtí aktivisté budou mít nějaký dárek jako výsledný, když já vím, že je to hrozně složité. Já bych jenom ještě nalákal na stranu, když tak to najdete na těch stránkách Stus,
je stránka, která se jmenuje volby 2024.cz, kde se snažíme dávat dohromady různé podklady k tomu, jak kdo volit, různé volební kalkulačky. Neříkáme vůbec toho volit, ale snažíme se dávat přehledy. Jsou tam právě třeba ta, vlastně ta kalkulačka z těch minulých voleb a tak. Hodně toho tam teprve, protože kalkulačky volební budou, přibyde. Takže používejte tohleto třeba třetíma volbama, abyste viděli, koho volit, a těm volbám dopřeju jenom šťastnou ruku přeju. Tak je dobré, naučeme. A mám pozvat ještě, děláme pravidelné besedy, takže normálně to první úterý v měsíci. Tady. A první úterý v měsíci 4. června bude u 16 hodin tady beseda k Lex OZ, to znamená vlastně k legislativě obnovitelných zdrojů energií. Tak jo, takže díky moc. A 16 hodin. A vždycky je to i online, teda, abyste nemusel, jestli na stránkách Stuželky. A je to na stránkách www.cz. Tak jdi.